Čo budeme? Nazdar Honzo, počujeme sa, všetko v pohode? Vypadá to, že se slyšíme. Slyšíme a vidíme. Super, super, bomba, bomba, bomba. Ty si hovoril, že ideš cez notebook, hej? Pokoušel jsem se o to, ale nakonec tam šlo o to, že jsem musel stáhnout ještě nějaký další software, něco povolovat a takhle, tak jsem se na to vykašlal a jedu to normálně přes telefonem. Jsem si ho tady tak uchytil, abych to pošlu schválně ze srandy fotku, jak to mám uchycený k monitoru na počítači v tom držáku na telefon z auta, no. Dobre, bomba, bomba. Honzo, jaký si mal deň, Eskaj? Jo, dobrý som měl den v celku, takový jako relaxační, v pohodě, pěkný počasí bylo, takže den byl dobrý. Pak už jsem začal samozřejmě k večeru, už jsem začal přemýšlet, že vlastně máme ten podcast, takže už jsem se potom jako tak nějak i na to začal trošku v hlavě jakoby zaměřovat, ať to všechno stihnu a takhle, takže dobrý den jsem měl. Super, super, super. OK, poďme na to, aby sme začali, lebo tých tém je tam viacej, tak aby sme to stihli všetko prebrať. Dobře. Mojím dnešným hosťom je dlhoročný český kaprár s viacročnými skúsenostiami nielen z Čiech, ale aj zo zahraničia. A je to držiteľ titulu VCC z roku 2016 a takisto aj držiteľ ocenenia za najťažšiu rybu IBCC v roku 2019. Človek, ktorý stojí za úspechom značiek, jak je Tracker, Aqua či Signet na európskom kontinente za posledné roky. Dlhoročný člen českého Nickel týmu Jan Dadák. Dámy a páni, privítajte ho tu. Ahoj všichni. Honzo, čau, čau. Klobúk dole, akože keď som to pozeral, tie ocenenia, k tomu sa určite dostaneme a dobre sa to počúva. Ty asi jo, no. Jako to je taková vec, ktorú jakoby ja tak nejak jako popravde úplne často neřeším a spíš som si na to tak jakoby vzpomněl třeba až dneska, jako, jo, že jak dlouho vlastne som sa jako snažil rozpovídat, jak dlouho vlastne chytám, jak dlouho třeba jezdíme po těch závodech s tím Karlem a takhle. A pak ono to člověku jakoby v té retrospekci tak nějak přijde, že najednou, že jako už tím strávil jako podstatnou část života. Super, super. Tak pojďme teraz na začátek toho tej kaprárskej cesty a zkus trošku, Honzo, zaspomínat na to, jak si ty začal, odkiaľ pochádzaš, kdo ťa k rybarine a potom neskôr ku kaprárine priviedol a aká bola ta tvoja kaprárska cesta. Jo. Tak já jsem kluk z vesnice, ze střední Moravy, zhané, s tím, že to jakoby se nedá považovat za nějakou takovou, řekněme, meku kaprařiny, nebo že by tam se jako něco zásadního dělo. Oni tam v té době, když já jsem jakoby začínal, nějak jako zásadně ani velký ryby vůbec nebyly. To tehda, jako když se o tom budem bavit, tak šlo víceméně o v Čechách Pálavský jezera a víceméně Labe, nějaký polabský pískovny a takhle, kde se dalo jakoby mluvit o tom, že sever Čech, nebo ta úplně jakoby jižní Morava. Ale já jsem teda tak nějak jakoby úplně odinut, než teda tam, kde se víceméně ty talenty tak nějak jakoby rodily. Ale jde o to, že jak já jsem se vůbec dostal k rybám, my jsme, tak jak jsem jako říkal, já jsem z vesnice, vyrůstali jsme s klukama tam z bráchu prostě na vesnici a samozřejmě od dětství nás to táhlo pořád jako ven. Tehda ještě byla ta doba taková, že úplně počítače nebo něco takového úplně to jakoby v tom rozběhu nebylo v žádném případě, ne takovým je tak, jak je to dnes. Takže my jsme trávili jako většinu toho dětství venku s tím, že tam už bylo kousek od toho, kde bydlela babička, tak tekl potok, byl tam takový malý rybníček, kde dokonce bylo pár kaprů, jo, a tam jsme začínali v podstatě s nějakýma, nejdřív jsme chytali nějaký ryby v tom potoce, jsme se snažili do rukou, to třeba když nám bylo nějaký, tím tak přemýšlím, 5-6 roků, něco takového zhruba. Pak někdy kolem nějakého 6-7 roku, něco takového, jsme najednou objevili to, že vlastně jako je daleko lepší se je zkusit chytit na něco a použít k tomu jako háček, nějaký vlasec, splávek a takhle, takže tak jak většina jakoby tehda těch dětí z té doby jsem začínal samozřejmě tady s nějakou pytlačkou, pak někde otec u babičky našel nějaký starý prut na půdě, tak to jsem nějak jako
na to se namotal nějaký novější vlasec a takhle jsem s tím jako tak nějak tam jako blbnul po okolí, ale jako z rybářské rodiny jako takové jako nepocházím, no. Kde vtip v podstatě jako, když se na to tak dívám zpětně, je ten, že jako mě bylo to rybaření víceméně jako dítěti zakazovaný. Je to byl takovej, protože mě to tak hrozně jako bavilo a nějak mě to táhlo. Když byly špatné známky ve škole, poznámka nebo něco takového, tak bylo a na ryby nepůjdeš prostě a tak, takže jako a bylo to popravdě vnímané jako taková jako tehdy to nikdo jako neviděl, jako že to je nějaký sport nebo že je to něco nějaká jako dobrá kratochvíle, to bylo takovej jako kolikrát kratochvíle vnímaná jako že chlapi jdou tam někam jako k rybníku, něco tam nahodí, dovezou si kastl piv, tam nějak jako pijou pivo a je to takový jako o ničem. Takže i takhle to bylo tehda vnímané určitě těma mýma rodičema, kteří, jak říkám, no, jako nebylo to tam až tak, že tak jak někteří kluci samozřejmě měli v tomto, řekněme, víc štěstí, ale možná ani ne, vzhledem k tomu, že třeba ti rodiče v tom podporovali a takhle, když to já jsem víceméně jako se pak nějak schlídnul v těch, že jakoby co já jsem, kde já jsem poprvé tu kaprařinu jako takovou jako viděl. Vzpomněl jsem si na to, že jsem si za tehda, já si myslím asi 10 korun, koupil takovou malou zelenou knížečku od Dalibora Hašpici, která byla v nějakým normálně antikvariátním výprodeji nebo něco takového, který se konal tehda na základce normálně tam v jedné z těch jako učeben. A já jsem tam tehda jako nějak šel, teď jsem se tam tak díval, co by tam bylo tak zajímavého. Jo, a teď jsem tam našel tohle, tak jsem tehda jako za to dal těch 10 korun, šel jsem pěšky domů kvůli tomu, protože jsem neměl už pak na autobus a tehda to jsem si teda koupil jako první knížku jakoby o nějaké takové, řekněme, modernímu stylu chytání kapru, tak jak to známe dneska, takže to byl jako Dalibor Hašpica, předtím samozřejmě nějaký knížky, co byly, takový to 1000+1 rada pro rybáře, takové jsem pořád listoval, si bylo hrozně zajímavý, že o těch jako všech možných rybách, ale co se týká té kapražiny, tak to bylo první jakoby takový, kde byly ty první fotky těch ryb z těch Pálavských jezer. Jo, tehda to obrovský ryby, to vypadalo prostě a teď jako celkově to jsem právě taky pak přemýšlel, že já jsem tomu vlastně vůbec nerozuměl, co tam bylo napsaný. Ono, co si budem povídat, ono moc hlavu a patu to nedává do dneška, ale jako byla to nějaká taková, byl to nějaký takový jako úplnej začátek, kdy já jsem se v tom jako tak nějak zhlídnul. A potom vlastně já jsem začal asi někdy v 10, něco jsem už začal chodit na 8letý gimpl. Začal jsem jezdit teda do Prostějova, kde kousek od toho gimplu, kde jsem byl, tak byla tehda prodejna Gamarus, kdysi dávno tehdy, před těma 22, 23 lety, to bylo v podstatě takový to, jako ti měli prostě jakoby všechno, co za něco stálo. Gamarus měl Shimano, Gamarus měl dokonce Trekker v té době, jo, už nebo chvilku potom nějak vlastně měli distribuci vlastně Trekru jako takovýho a já jsem tam tehda, když jsem měl prostě čas, než jsem třeba šel na autobus, nebo když jsem měl nějakou volnou hodinu, tak jsem tam lozil a teďka ty chlapi, co tam prodávali, tak jsem otravoval nějakýma všetečnýma dotazama a takhle, ale co tam ještě bylo, co byla taková jakože další nějaká studnice, nějaký informací, dalšího nadšení, bylo normálně, oni tam vždycky měli, že byla remitenda kapřího světa, když se to mělo posílat zpátky, oni to zpátky neposílali. Ale prodávali to pak následně asi, já nevím, to vydání třeba po 10 korunách nebo něco takového. Jo, těch starých časáků, který už byly. Když si prostě nikdo nekoupil 3 měsíce, tak už se to pak prodávalo takhle. A já jsem to tak postupně jako tam vykupoval a nakupoval. A to byly první články, že jo, tam od Jardy Těšínskýho tehda a takhle jakoby vůbec celá ta stará garnitura. Tak z toho jsem tak nějak jakoby začal úplně takový to nadšení se ve mně jakoby proto probudilo. Celý, jo, a to bylo takový, jakoby, co mi začátek a tehda, jako, za teď to nadšení z toho a taková ta představa, taková ta dětská, řekněme, taková ta snová v tom, že, když jsou ty veliký ryby prostě, jako, když se to všude možně chytá, to musí být i tady, že jo, v nějakých těch rybníkách, v nějakých těch přehradách a takhle, jo, a z toho to tak nějak, jako, víceméně začínalo a tehda jsme, jako, jo, nevěděli, jestli tam ty ryby jsou nebo nejsou, mělo to takový nějaký kouzlo, samozřejmě, že tam nebyly. Jo, ale jako tím to tak nějak jako víceméně začalo. A pak to nějak jakoby pokračoval, já jsem teda tel nějak na jeden prut a snažil jsem se jakoby vůbec chytit nějakýho kapra víceméně. Jo, a snil jsem o té jakoby, o těch velkých rybách a tady o tomhle.
Takže jako to jsem začal chytat tak nějak jako víceméně už, víme, cíleně jsem se snažil chytit nějaký ryby a tehdy jsem už modrchal z vlasce první nějaký, řekněme, návazec na vlas, jo, nastražoval jsem kukuřici na vlas, koupil jsem si první nějaký trošku lepší háčky a tak, ještě pořád s tím krmítkem a takhle už to jako začínalo najednou dávat trošku jako smysl, že v určitých těch věcech, kdy člověk jako si říkal, teď to přece, když je to mimo háček, jak to ta ryba vůbec může jakoby fakt sežrat a takhle a pak jsem chytil prvního kapra třeba právě na tu kukuřici na vlas, jsem si říkal, a když jde tohle, tak reálně to půjde i chytit na tu kuličku nějakou, která je teda mimo háček a tak nějak to jakoby postupně v takovým tom dětským nadšení jakoby progradovalo, jo, kdy já jsem teda jezdíval na kole na ty ryby prostě s nějakou židličkou, když jsem tam spal, tak jsem spal na nějaké karimatce, jo, a takhle, jakože to byly takový ty jako fakt jako pěkný, takový nějaký, řekněme, snový začátky tady tohle z toho. Věřil jsem, že to někdy tam musí vzít nějaký ten jako velký kapra takhle a tak jsem o tom tak jako dalek víc se snažil jako nějak číst a tak jako celkově jsem si furt říkal, že prostě jako to je něco, co mě jakoby hrozně jako láká, hrozně se mi to líbí a tak. To pak tak nějak jakoby na chvilku, řekněme, ne úplně bych řekl jako utichlo, ale dostali se jakoby do popředí nějaký jako horský kola, takovýhle věci, co bylo takový jako tehda kolem toho, že já nevím, řekněme nějaký 13, 14, 15, 16, prostě takový jako bylo takový jako zajímavý, bylo to něco jiného prostě, jako, ale ty ryby tam prostě byly tak nějak jako pořád, no. A s tím, že potom jakoby jsem dostal takovou nějakou, jakoby znova do toho nějaký takový jakoby veliký drive s tím, že už jsem si říkal tak a teď už, to bylo tehdy, když mi bylo zhruba nějaký, kolik mi bylo, musel mi být 15 tehdy, protože se dalo začít chytat na dva pruty. Jo, to takhle jako na Moravě je. S tím, že jsem teda začal chytat na ty dva pruty a tehda už jsem na jeden prut, už jsem začal zkoušet chytat na nějakou tu pořád jsem tak nějak chytal na nějakou tu kukuřici nebo na něco jiného, ale tehda se to tak nějak jakoby začalo už víc lámat, kdy už jsem jako, a ty ryby už jsem jako, začal jsem chytat hodně jakoby kaprů, menších, ale prostě jakoby pravidelně dost a začal jsem tak nějak trochu líp chápat jakoby vůbec co s kým mám tu čest, jo? Že to nebylo jenom, že jsem prostě přišel, někde jsem to nahodil a jako teď jsem čekal, jako jestli teda bude záběr nebo nebude záběr a půjdu jakoby domů, ale pořád už tehda jsem jakoby o tom začínal trošku víc jakoby přemýšlet, dívat se potom, co jsem už měl načtený, dívat se potom, kde si ty ryby třeba ukazujou, kam foukal vítr a tady tyhle ty jakoby řekněme dneska už pro člověka úplně základní věci, ale už tehda jakoby jsem nad tím začínal tak nějak jako trochu víc přemýšlet, nebo se dostat třeba někam dál spíš jako než ostatní, když to tam nemůžu nahodit, tak to tam musím na nějakým lehátku třeba jako vytáhnout, jo, a takhle. A víceméně to tak nějak jakoby začalo tak nějak kolem tady tohoto, řekněme, nějakého 16. 17. roku, jakože tehdy jsem se tomu začal věnovat jako víceméně tak nějak, dejme tomu, jako naplno. Jo, kdy už jsem jako začal chytat teda v podstatě výhradně už na ten boilies, víceméně, a už jakoby jsem začal chytat i nějaký jakoby ryby, ale zase tehdy prostě ta velikost těch ryb, to tam nebylo, jo, ale pravidelně už jsem chytal větší ryby, než byl takový standard, jo, toho, vzhledem k tomu, kde jsem chytal, kde ty ryby prostě jako tak velký nebyly, no. No, takže tak jasné. Nějak jakoby jsem se k tomu dostal od toho, že jsem se snažil chytit pstruha nebo jelce do ruky v potoce, tak pak nějak za nějakou tu dobu jsem si prošel takovým tím jakoby. A já si myslím, že jako z dlouhodobého hlediska, že to bylo dobře. Jo? Že jsem jakoby neskočil hnedka do něčeho, nebo že mě někdo jakoby k tomu nějak nedovedl a neřekl, takhle se to dělá, tohle prostě je tak a hotovo, ale že jsem si tím musel projít v podstatě od takového jako úplného začátku až vlastně doteď. No, v podstatě. No, takže to byly takový nějaký jako to byly takový nějaký jakoby začátky a pak někdy od toho, řekněme, nějakého 16. 17. roku, tak nějak vychází, už jsem se tomu pak začal jakoby věnovat opravdu tak, že jsem tomu fakt dával jakoby veškerý volný čas, který jsem měl. A že ho bylo tehda, samozřejmě. jasné. A Honzo, ty si spomínal, už padlo aj slovo boilies. Ty si samozrejme spätý so značkou Karla Nikla, ale
Mňa by zaujímalo, že čo bolo predtým, aké voly si skúšal, ktoré boli možno tie prvé značky a jak to fungovalo vtedy to si, a tak. No, to si doteď to pamatuju, že první boilies, to jsem teda ukecal, že buď to k nějakému svátku narozeninám nebo něčemu takovému, že mi teda koupila pitlík od Top Secretu nějakou vanilku a to byly plovky. To byla ještě ta, jakoby blbost, byla to, že to byly prostě nějaký plovky, které byla úplně brutálně tvrdý z nějakého důvodu. Takový, já jsem to tehdy nějak jako se snažil provrtat a teďka nesmyslně zase nějakým moc silným vrtákem, takže z toho jako by zešlo nic moc, ale to mi bylo třeba právě nějakých těch, řekněme 10, 11 nebo něco takového. A pak nějaký první bojlísy, který jsem si koupil už, tak bylo zase, myslím si v tom Gamarusu nějaký úplně zase výprodej něčeho, co už bylo prošlý, tak nějakou Moselu nebo něco takového, že jsem si to byl jako by schopnej pořídit tehda, nějaký byly, já nevím, jestli to byly půl kilovky nebo něco, ani to nebylo kilo, si myslím, že ne. No a s tím jsem tak nějak by začal, pak tehda, protože z Prostějova, jakoby, tak tam tehda kluci začali dovážet nějaký tandem bites, tak pak jsem tam nějak jakoby šel a tím měli nějaký ty levný, jo, bojlí si, tak to si pamatuju, že to byly jedny z těch jako prvních vůbec, co jsem si tehda jako nějak koupil, nějakou kilovku a něco takového a s tím jo, počítal těch pět kuliček prostě na to zakrmení k tomu, aby to na nějakou dobu vystačilo a takhle. Takže to byl takový jako víceméně začátek. Tady v tomhle jsou úplně, jako co se týká tohodle. A pak jsem se začal, protože tam odtamtud taky kluci, co se nějak jako, co se začali vymotat kolem toho bojlísu trochu víc. Vlastně v Prostějově Marťane Špor a tehda ještě Diarda Zbořílek a takhle, jakoby kluci prostě, co tehda ještě byli kámoši s Peťou Kochem a s Davidem Riederem, tak z toho se tak nějak jakoby vytvořila nějaká taková jakože značka, která se jmenuje Wasser, myslím, funguje to do dneška a já jsem tehda jako tak nějak nějakou sezónku, takovou jako epizodní předtím, než jsem začal s Karlem, tak jsem jako tak nějak chytal na to. Ale už jsem se mezi tím tak nějak jako dával i, nebo zkamarádil jsem se nějak s Mirou Špandrem, s Danem Němcem a pak s klukama od Karla. A už jsem se tak nějak jako začal do toho víc jakoby ponářet v podstatě a potom vlastně jakoby následně, myslím, že to bylo, když si dobře vzpomenu, někdy kolem roku 2008 zhruba, tak jsem vlastně začal už s Karlem. Nějak. Myslím, že tak nějak to vychází. 2.8. To bylo z tvojej strany, alebo z Karlovej, alebo jak ta spolupráce začala? To tehda tak, že já jsem vlastně začal nějak chytat potom. Takže jo, já jsem si koupil nějaký bojlí jsem si koupil od Ešpio, nějaký bojlí jsem si koupil tehda nějak od Karla nebo Mixy a teď jsem si to nějak jako matlala takhle a vlastně potom jako mně se podařilo pak jakoby v takovým hodně rychlým sledu v celku a to už jsem se tehda s Lumírem Franskem nějak a s Robinem Štěříkem, už jsem se nějak s panem Závišem, už jsme se nějak bavili. Tohle tehda ještě byl nějaký ICQ nebo něco takovejhle komunikátor nějaký, tak tam jsme pořád něčem jako tak klábosili a jako řešili jsme tam nějaký věci co a jak a tak. A mně se tehda podařilo chytit hnedka někdy úplně fakt brzo z jara nějaký jako velký ryby. Jsem chytil hnedka tehda nějakou sednáctku už někdy v březnu, 7. března nebo něco takového. A chvíli potom, úplně nedlouho na to, jsem chytil zase ještě nějakou 18,5 nebo 18,2, něco takového. Jako tak, a což na tu dobu, jako když se bavíme rok 2008 nebo 2009, něco takového, tak to byly jakoby veliký ryby. Vzhledem k tomu ještě navíc, že to byly prostě ryby, které nebyly, to nebylo spálavy nebo zlabé, ale i tehda, jako těch ryb nebylo prostě tolik, jo, které byly takhle velké. Takže to bylo takovým nějakým jako spouštěčem tomu a už jsem tehda byl poprvé nějak v Brně na výstavě s klukama, jako na nějaký den nebo něco takového. No a pak jsme nějak jako tak postupně
jakoby začali, že jsme si nějak s Karlem napsali, jo, a tak nějak se to jako upeklo samozřejmě za pomoci Lumíra a Robina, jo, že už jsem tehda jakoby dostal i nějaký mix, něco, abych to vyzkoušel a tak, a potom jsem jel na první léto vlastně do Kolína, na takovou jako letní brigádu, víceméně, kde to byly ty začátky, tam já jsem kdysi nějak škrábal nějaký starý regály, který se pak měli nějak natírat. Jestli si možná pamatuju, teda se potom i nějak, jako nakonec ani nepoužili, ale nějak se vyhodili, já už nevím. A bylo takový, jako že se vařil se Boilies, že tam tehda ještě Tomáš Blažek a ještě končil tehda nějak Kachna a tohle, takže bylo o tom pak taková ta, řekněme, špinavá práce navažovat tam ten Boilies, balit to a nějak to takhle jako tam dávat do těch kilovek ty mraženky a dávat to do mražáku a zaškrtávat na kousku papírku, že je to food signál 20, že je toho kilo a tady takovýhle jako práce. Ale bylo to úplně super, protože tehda pořídil jsem první auto, Škodu Felicia, která mi tak nějak otevřela konečně ty, řekněme, dveře do toho světa, dejme tomu, kde se potom váží ještě další jako další storka, proč do světa dveře. A dojel jsem do toho Kolína a tam jsem tak nějak jakoby trávil to léto v podstatě, že jsem tam byl třeba týden doma, zase týden doma, nebo 14 dní, pak týden doma a takhle. A my jsme tam jezdili každou noc na ryby. A to bylo prostě perfektní. Chytali jsme tam tehda na Pískovně, dneska už se to asi říkat může, si myslím na Samberku, na Labi a takhle jako kolem Kolína. No a takhle jsme tam trávili to léto teda nějakým brigádama teda přes den a pro Karla a po nocích jsme teda obráželi tam vody, řeku a nějaký pískovny a chytali jsme, takže takhle to jako v podstatě začalo celý super, s Karlem. Super. A ty si u Karla už nejaký ten pátek, takže určite si pamätáš aj na taký ten pôvodnú zostavu toho Nickel týmu. Kto tam všetko to bol? Sú... Vím, že Hubkin. Áno, to sú nezapomenutelné zážitky samozrejme tady z téhleté doby. Jo, to, když na to človek pak jako vzpomíná spätne, tak tých zážitků je tak strašné množství. Jo, že to je prostě jako, to je fakt jako paráda, jako opravdu člověk má na co vzpomínat. Tehda to bylo vlastně, že tehda dostudovával nějak ještě vysokou školu Lumír, takže ještě Lumír se tam nějakým způsobem angažoval s tím, že tam byl Vlado, ten už málo, ten samozřejmě už měl nějak rodinu, ale na nějaký ty výstavy nebo na nějaký ty akce i ten Vlado samozřejmě jezdil. Ale Hubkin, Robin Štěřík, Tomáš Blažek ještě tehda, když byl vlastně Tomáš s Karlem dohromady a teďka to bylo tak, že vlastně Tomáš měl na starosti Imperial, takže ti kluci z toho Imperialu, to byla taková divoká parta, my jsme taky byli takový jako divočejší, takže to bylo jako těch zážitků z té doby, prostě to je nezapomenutelný a jako je to nezapomenutelný, já si myslím, že jako už i jako neopakovatelný dneska, jako z toho, co jako se bylo schopný udít tehda. A bylo to úplně jedno, jako bylo úplně jedno, jaká byla jako příležitost. Ať už to bylo prostě tam na těch brigádách v té práci, nebo to bylo na nějakých výstavách, nebo to bylo na rybách, nebo tak. Prostě furt se něco dělo a to bylo prostě jako perfektní. Jako to byla fakt jako paráda. Jo, jako nuda to nebyla, určitě. Tomu verím, super. Vzpomínek, který jsou živý jako dodnes a člověk se nad tím prostě jako zvládne, když se nad tím vzpomíná někdy, když se třeba nějak sejdem nebo tak a teď se vzpomíná na ty jako věci, co se tehdy dělo, tak to jsou jako nekoneční výbuchy smíchu a to jsou prostě, to byla úplně jako parádní doba. Jo, to bylo, já na to prostě vzpomínám jako strašně rád. To bylo super. Jasné. Honzo, ty aspoň teda v mojich očiach si taký ten ortodoxný kaprár, že teda ideš si svoju kaprarinu, ale je taký moment, alebo možno nejaké ročné obdobie, kedy okúsiš aj nejakú inú rybolovnú techniku, alebo proste len kapre? Strašných rokov ne. To som sa fakt venoval jenom tým kaprům. Ale teď niekdy v posledních letech, ako
spíš i tak nějak v návaznosti na nedostatek času a na to, že někteří z těch blízkých, Vlado Žubor, Lumír, nebo teď v posledních letech teda i Honza Hubka, tak začali věnovat té přívlači, tak i to jsem jako tak nějak zkusil a i jsem byl vlastně v loni, tak jsem byl párkrát jako sám si zajít, prostě párkrát zavláčet, spíš tak si jako vyčistit hlavu, to já v tom jako nejsem žádný jako specialista nebo něco takového, to určitě ne, ale nějakýho bolena jsem chytil, nějakou štiku, něco takového, jeho okouna, takže to jsem jako párkrát byl, ale zvláštní na tom je, že oni všichni čekali, jak mě to prostě jako strašným způsobem chytne. Jakože mě to, že je to jakoby hrozně jako tak nějak pohltilo a chytilo, ale mně se to úplně jakoby nestalo, takže by mě to jako nějak odtáhlo od té kaprařiny. A to vůbec jako, to vůbec teďka neberme v potaz to, že v tom jako pracuju, to je něco jako jinýho, ale já jsem pak nad tím přemýšlel, jakoby, co mě na tom třeba baví, jak má Honza tu velkou loď, rychlou nebo něco takového. To je super, já mám rád jako věci, který jezdí rychle, má to velký motor a takhle, to, jako, to je moje. Ale já pak jsem jako přemýšlel, co mě na tom tak hrozně chybí. Byť těch ryb chytí třeba člověk kolikrát víc a takhle, a ty ryby nebojujou tolik. Prostě jak ten kapr. Hmm. A to je něco prostě, co mě na té kaprařině pořád tak hrozně baví, je, jak je prostě ten kapr jakoby bojovná, energická ryba ve většině případů, kdy prostě fakt, když ten kapr je už nějakýho, řekněme, většího rozměru, tak ten boj s ním je jako fakt jako perfektní zážitek. Ale nějací ti, a ani nemusí být nutně jako obrovská ryba, a ta ryba prostě bojuje. Jo, ale v té vlášce mm-hmm. prostě jako i ti sandáti nebo něco takového, to se jenom tak klepalo, točilo se to tam někde, pak to bylo prostě v podběráku, nebo chodíme v zimě, třeba chodíme na pstruhy, jako z legrace prostě, že si zajdeme zavláčet pstruhy z nějakého nafukováku nebo něco na nějaký soukromák, uděláme si takovou jakoby z toho srandu, jo, to já si jako zajdu, to mě celku baví, ale chybí mi v tom jako to, že asi ještě možná i tak v Čechách prostě není těch možná velkých dravců tolik, aby mě tam třeba na tom naplňoval s nima ten souboj jako takovej. Jo. Takže asi tohle je jako ta věc, která mě na tom až tak jako nechytila třeba. Tady byl prostě až tolik nebojuje. Ten kapr je daleko jako zajímavější soupeř tady v tomhletom ohledu. No. Jasné, chápem, tomu to rozumím. Jako, občas ta vláčka, že jsem si jako tak nějak zašel, no tak nějaký věci jsem si na to i koupil, abych to tak nějak jako měl a mohl si nějak zavláčet trochu na řece nebo někde, ale je to spíš jako fakt minimálně. No. OK. Dobre, poďme späť ku kaprom. Mňa by zaujímalo, Honzo, na tej tvojej kaprárskej ceste alebo teda rybárskej ceste bol nejaký druh alebo typ revíru, že si sa proste na ňo špecializoval? Ja neviem, si išiel po veľkých priehradách alebo po riekách alebo niečo také, alebo proste si taký... Úplne taký... ne. A ja ti vysvetlím, z jakého to je dôvodu. Je to z toho dôvodu, že já jsem nikdy nechtěl být ten, proč jsem to viděl. Jak to bývá, když je někdo, jak se fanoušci říká one trick pony, někdo, kdo umí jednu věc. Oni sice umí jako výborně a nějak se tomu jako věnuje, že jsou třeba jako fakt výborní řekaři. Láďa Volák třeba. To je prostě člověk, který tu řeku má prostě jako neskutečně načtenou. Ale s tím samozřejmě pak ruku v ruce a se všema těma rokama, stráveným časem a takhle jako chytání, tak on umí ty ryby chytat kdekoliv. Jo, ale já jsem se snažil spíš o to, abych se nezasekl na tom jednom typu vody, ale spíš se pokusit být jako všestranný a umět chytat od toho, že to hodím úplně pod břeh na malé řece, potom být schopný prostě chytat na 800-900 metrech na velké přehradě a všechno mezi tím, což samozřejmě potom člověk, když se věnuje takovému jako úplně rozličnému typu chytání po každý trošku jinak, je to daleko náročnější na to se to všechno naučit, ale postupem času se hromada těch věcí, těch poznatků se začne jakoby natolik spojovat o tom, že je to jako veliký benefit pro tu celkovou jako všestrannost.
člověka. Kde jako já fakt to beru tak, že pro mě ti jako opravdu lidi, kteří jsou jako výborní kapráři, tak to není ten, že je to výborný člověk, který umí chytat ryby na pětce, na D5. Mm-hmm. Nebo je to člověk, který má nachytaný výborný ryby, ale jenom na dolním Labi, nebo jenom na pískovně tamhle z dalekého odhozu, nebo něco takového. Ale já spíš jako beru to tak, že pro mě je ten jako člověk, který je v tom jako úspěšný, tak je to takový jako allrounder, co se týká toho chytání těch kaprů v podstatě v jakýchkoliv podmínkách, takže když toho člověka vezmeš a takhle ho nějak jako spustíš kamkoliv, řekněme v Evropě, kde je modrý kus něčeho, tak bude ti schopný ty ryby jako efektivně nachytat. Tak i z toho důvodu, jako, že jsem měl takovou nějakou jako o tom vizi, řekněme, jo, co mi přijde, jako, že je ten správný způsob, tak abych byl schopný efektivně. Já samozřejmě jsem v tom nikdy nemohl být nejlepší ve všem, to nejde, to je nereálný, že jo. Ale tak, abych uměl prostě jako efektivně nachytat ty ryby ve většině těch jako případů, ať už to je prostě chytání na té řece, dlouhý odhoz na nějakých pískovnách, nebo nějaká dlouhá vyvážka, chytání ve vázkách a takhle. Že jsem se prostě snažil jako taky o to, aby to bylo takový nějaký jako rozličný a všestranný. A bylo to takový jako i daleko zajímavější samozřejmě. Super. Super pohled na toto. Super, super. Samozřejmě není okay. To... Někdo se tomu bude věnovat jako čistě tak, že bere, že ta kaprařina, ta správná, je jenom velikánský jezero. Ale to není pravda, protože na tom velikánském jezeře se tím úskalým nebo tím soupeřem skoro nikdy není ta ryba jako taková. Soupeřem je v podstatě ta velikost té vody. Ale ta ryba tam, ano. V podstatě, když ji najdu a jsem ji prostě schopný jako nějak lokalizovat, tak mi se žere v podstatě cokoliv a je to, v tomto je to, ta ryba není ta překážka. Když budu chytat na nějakých malých, a taky jsem chytal, kolikrát jsem si teda lámal na tom jako hlavu a zuby na nějakých malých vodách, kde ty ryby prostě jako fungují úplně jinak, než na těch třeba velikých. Úplně jinak, než na řece a takhle. Jo, takže ono je to pak sranda se na to kolikrát dívat, když lidi od někud, jo, kteří jsou zvyklí chytat nějakým jedním způsobem, tak někam jakoby vyrazí a teď na to pak nadávají, to je na hovno celý, jako kdo tady chytat někde na nějaký odhoz, někde na nějakých takovýchhle vodách, to je celý na hovno, to je o ničem, ale dost často se stane, že právě zhoří kvůli té nevšestranosti, protože jsou zvyklí na tu jakoby jinou formu té challenge, jo, dám si toho. Super. Super, super, toto je super, veľmi, ja som veľmi rád, že toto konečne tu zaznelo, lebo toto zatiaľ nikto nespomenul a toto kvitujem určite, to je paráda. Dobre, venovali sme sa teda Českej republike, poďme teraz trošku do zahraničia, skús tak nejakým spôsobom zaspomínať na také prvé zahraničné výpravy, kam viedli tvoje kroky a ak máš teda nejakú možno pikošku z takého toho cestovania, lebo vieme, že to cestovanie kedysi nebolo také, jak je tomu dnes, tak skús niečo spomenúť. Tady se vrátíme právě na ten začátek, vidíš to. To je Felicii mojí, kterou jsem měl tehda. No, to bylo úplně první výprava teda do zahraničí, tak ta vedla na řeku do Francie. To tehda jsme jeli s Robinem Štěříkem, s jeho tátou a s dědou Mardou tehda. Jsme jeli a ti teda, že jo, řekněme, starší řídili a my jsme se jako s nima teda vezli a tam jsme nějak protrpěli, řekněme, týden, kdy jsme jako nic zásadního nechytili, ale bylo to něco prostě jako, jo, úplně teda jako úžasný. Já jsem se tehdy jako úplně natchnul, říkal jsem si, tyhle, to je prostě paráda, to je ta Francie, je ta země, kde jako ty ryby, a tehdy to tak bylo, že to byla země jako ta kolíbka, jako té evropské kapražiny jako takové, byly nádherný formy těch ryb, prostě ti listci vysocí, prostě velcí a to, co tady až tolik jako nebylo. Řekněme si to, jak to je, když se tady ty ryby dřív hodně brávaly všude, tak co samozřejmě ti lidi brávali radši, že jo, s tím, to s čím se nemuseli škrabat, že. Takže většinou zmizli první listci a dorostli prostě spíš ti šupináči jako takový. Takže tam tehdy to bylo úplně takový, jako taková země zaslíbená. Já jsem se v tom jako hrozně tehdy zhlídnul. A to nadšení bylo samozřejmě silnější než rozum, že jo. To tak je, jako hlavně tady v tomhle tom věku nějakých 19-20 roků, jo, tak to bylo. Já jsem měl zelenou Felicii, kombi, 1.3, bez
bez klimy a tak jako úplně ten takový nějaký základ, ten hra koupený někde z nějakých lesů České republiky nebo něco z něčeho takového, ale mělo to nějaký jako zvednutý podvozek tam tut, mělo to nějaký plech pod motorem a tak letí. Já jsem teda objížděl různě ty vody. Pak jsme si řekli, že ty vole, tak jako však co, tak nikde nás to nenechalo, tak pojedeme s tím do Francie, že jo. Tak jsme to teda vymysleli, že pojedeme tehda s Láďou Jeníkem, že pojedeme tyhle do Francie na řeku. No, musíte mít hodně krmení, bude se hodně krmit, tohle z toho, hodně partiklů i hodně všeho. No, dneska, když se na to člověk podívá, tak to bylo jako kravina. Tak my jsme to začali tehda, řekli jsme si, pojedeme od tehdy do tehdy. No a začali jsme to balit. Vyhodili jsme z toho ty zadní sedačky a všechno a teď jsme tam začali rvát ty pytle toho bojlísu, co jsme si na to narolovali, nějaký něco bez rybí moučky, jenom takový nějaký ptačí zobs. Já už nevím, s čím to bylo, s nějakou sladkou příchutí, něčím takovým a nějakou rybu s pepřem, no to bylo peklo na ty slunce teda. My jsme narvali to auto teda nejdřív teda tím krmením, tak krmení potřebujeme, to tam prostě musí být, tak tam jsme tam narvali krmení. Pluty potřebujeme baterky, motory, čluny a takhle, a teď jsme to tam narvali do té prostě jako Felicie. My jsme zjistili, jako, že to jsme tam jako tak nějak narvali, ale už to nedáme vůbec nic jiného. Už baterku jsme museli jednu dát vepředu jako pod nohy, to auto sedělo totálně jako na doraze, ale už jsme zjistili, že tam nemůžeme dát prostě žádný hadry, nic. Žádnou vodu, žádný jídlo, vůbec nic prostě. Takže jsme tehda začali z těch tašek vybalovat každý. A tak vezmeme si teda každý, no, je léto, že jo, když tak se tam přepereme v řece, tak jsme si každý vzali, tyjo, dvě, tři trička, něco takového, dvoje plavky, jednu mikinu a to jsme cpali normálně už do těch dutin. Jako třeba, když vycházelo vzadu takový to okýnko, tak tam jsme to jako nějak jako cpali do toho, aby se to tam někam jako vešlo a takhle. Jo, takže jako tak upřednostnili jsme hlavně to krmení a všechno to ostatní a už prostě nezůstalo místo na žádný jídlo, pití nebo hadry. Tak jsme to tam někam ještě jako nacpali a vyjeli jsme teda. A s tím jsme teda dojeli normálně do Francie, to vařilo třeba při cestě, jak už jsme ráno dojížděli do té Francie, teď občas ty stoupáky jakoby nahoru a takhle normálně začínalo už vařit, tak topení naplno, jo, otevřít okna, pustit to, aby se to nějak schládlo a takhle. No ale tím jsme teda jako Felicii jsme tyho dojeli jako do Francie, tam jsme a dokonce jsme i něco chytli tehda, i nějaký ryby jsme tehda chytili při tady téhleté výpravě. Hromadu sumců jako a takhle, ale tak jsme se to jako učili a to bylo právě ta doba, kdy fakt ten jako to přesvědčení o tom a to nadšení bylo fakt silnější než ten rozum. Tam pak, když se na to člověk zpětně dívá, tam kdyby se na tom autě něco pokazilo nebo něco, jsme tam prostě nějak jako zůstali a museli bychom to řešit od tamtud, protože my jsme fakt měli i peníze, takže nám to vyšlo jakoby dojet zpátky. Jo, že i tam jsme pak počítali eura, aby jsme vůbec vyšli jakoby v obchodě a s povolenkou a takhle. Jo, vraceli jsme se zpátky jako plní teda zážitků, ale úplně bez koruny a dojeli jsme teda jako na zpátek. No. Tím se to tak nějak jako nicméně tady taková cestovatelská mánie moje jako otevřela, kdy já jsem si to jako úplně ještě víc jako za nějak zamiloval. A už jsem začal tak nějak získávat i ty informace trošku, řekněme, od těch západních kluků, třeba od těch Britů a takhle. Už jsem se skamarádil i s nějakýma Němcema a takhle. Potkáš prostě tam občas lidi, kteří mají podobný, a tehdy těch lidí ani nebylo tolik. No, takže potkal se lidi, kteří měli podobný nějaký nadšení pro tu věc, akorát nebyli teda z Čech, ale byli odtamtud, z Německa, nebo to byli Britové. A už jsme si tak nějak začali psát a o co a kde to byli ještě zkusit a co chytl kde kdo a takhle. A už to začalo zase dostávat takový trošku jiný směr a začali jsme trochu jako objevovat takový ty, řekněme, trochu i kolikrát profláklý typy vod nebo něco takového. No a i kolikrát teda jako něco neprofláklýho a tam jsme začali tak nějak jezdit. A mezi tím já jsem ještě se dal dohromady tehda s Ráďou Bendlem z Břeclavy, kde teďka jsme skoro sousedi po těch letech a tehda jsme začali jezdit spolu, kdy on teda vyřešil vždycky z práce dodávku. Já jsem sehnal všechny informace, všechno jsem to tak nějak jako vymyslel,
ten trip a všechno a jeli jsme. No a tehdy jsme jeli, poprvé to byly nějaký podzimní výpravy na nějaký oblast kolem Langres, ta východní část té Francie, tam Lac de Charme, Lac Lelies a takhle tyhle ty místa, které byly zajímavé. A zase, no prostě taková velká škola. Poprvé jsme třeba první 9 nocí jsme nějak neudělali záběr. Teda jsme jeli na 14 nocí nebo něco takového. Jo, první 9 nocí jsme neudělali záběr, čekali jsme pak na místo, až jsme se přestěhovali teda do části vody, kde ty ryby byly, tak jsme se tam teda posunuli, tam konečně jsme teda začali dělat nějak pravidelně ryby. No a to byly první takový jako velký francouzský jako ryby. Obecně tam jsme teda poprvé nějak nachytali. A pak jsme na jaro zase objevili nějakou jinou vodu a zase jsme prostě jako jeli a teď jsme to zase jako vůbec zjišťovali, jak to vůbec všechno funguje. A to bylo perfektní, to bylo fakt na pas blind. My jsme pořádně nevěděli, jako kde se dá jako zaparkovat, kde se žene povolenky a vůbec tady tyhle ty věci. Takže my jsme tam prostě dojeli, věděli jsme, že chceme chytat tu, nebo tady, nebo tam. Prostě a teď jsme to museli teda hledat, kde teda koupíme, v kterým novinovým stánku koupíme povolenky, kde seženeme co a kde je nějaký rybářský obchod teda někde poblíž a takhle. Teď poprvé na té vodě, že tak člověk najednou je to jak úplně nepopsaná kniha celý a teď je super. A to byly jako parádní výpravy, takový ty první, že takový ty surový, kdy to bylo jako fakt, že jsi nevěděl, fakt jsi nevěděl. Jako. Měl jsi třeba nějaký informace o tom trochu, ale nevěděl jsi. A nebylo to tak, že bys mohl někomu zavolat, napsat nebo tak a ten by ti to jako řekl, že celkově těch lidí, co tam jezdilo, tak skoro nikdo. My jsme to tak nějak jako v podstatě pro nás jako objevovali. No a bylo to prostě jako parádní. A teď se nám to jako i dařilo ty ryby chytat v celku. Ty první jako vysoký, prostě krásný listce, které byly pěkný, fotky se podařily. Že jsme natočili nějaký jako video o tom a tak. Jako a bylo to prostě jako bylo to super. Hlavně to zapálení. No, v té době bylo prostě jako neuvěřitelný, kde my už jsme se vraceli od někud, už jsme vymýšleli, kam pojedeme znova. Musíme chvilku teda zůstat tady, musíme vydělat ještě nějaký peníze, aby jsme zas mohli prostě někam vyrazit a jet a zas něco jiného objevovat a něco jiného tohle a tam chytit. Teďka už to tam trochu známe a už víme, jak se tam může, nemůže, jestli nás chytnou v noci nebo nechytnou a tak jako a tam chceme chytit nějakou rybu, kterou už nám tam třeba někdo ukázal na fotce a tak a bylo to prostě parádní. No. To byla ta část jakoby toho ježdění do té Francie, to bylo ten rok 2009, dejme tomu, myslím si něco takového, 2009 až do nějakého roku 2014, si myslím, něco takového, 2009 až 2014, že jsme jezdili prostě do té Francie jak utrhnutí z řetězu. Jo, bylo to prostě, to byla paráda. Jo, pak samozřejmě Felicie se vyměnila za jedničkovou oktávku. Do dneška nejlepší auto, který jsem měl. Do toho jsem nemusel dát v podstatě žádný peníze za celou dobu, co jsem to měl. To všude nás to dovezlo. Narvaný prostě auto Durch, na střeše taková ta velká rakev. Nežralo to vůbec nic. Dalo se s tím prostě jet. Je to, my jsme jezdili 1200 kilometrů prostě na 2 zastávky jako úplně jak blázni přes noc. My jsme prostě ráno byli už u vody a za starý, tak jsme byli 2 noci, teď to nebylo až tak dobrý, bylo to dobrý, nevím, jinou vodu, takhle jo, a bylo to prostě, to byla perfektní doba úplně. Tady tohle to jako cestování. Ale bylo, tam byl nějaký jako rok nebo 2, kdy já jsem je tak, jako myslím si tak rok, kdy já jsem jako skoro na úkor toho cestování takhle jako za těma rybama, jsem v podstatě tak jako skoro až zanevřel jako na to chytání nějak jako v těch Čechách. Úplně, že já jsem furt, mě to táhlo prostě do té Francie a byl jsem tím jako natolik poblázněný, že jsem furt jsme jezdili tam a teď se nám úplně nezadařilo a teď a sakra, ty ryby tam jsou, musíme je chytit. A už zase jsme vymýšleli a to bylo snad, já myslím, že byl rok, kdy jsme tam jako jeli, nevím, snad ty 7krát nebo něco takového, jako, jo, jako to byl prostě jako mazec. My jsme tím žili jako natolik, že my jsme opravdu jako všechny peníze, co jsme byli schopni tehda jako vydělat,
při tom studiu na té vysoké škole, já a Robin, tak co jsme všechno v podstatě vydělali u Karla, tak jsme normálně, jsme do toho jako nastrkali zpátky a všechno jsme to v podstatě vrazili zase znova, jenom na, jako živilo to tu rybářskou jako vášeň kaprařskou. Jo, že všechno to takhle jako muselo být. Já samozřejmě potřeboval zase i nějakou tu jako výbavu nebo něco, kde samozřejmě tady v tomhle tom to bylo taky parádní, že jsme měli jako to zázemí té firmy. My jsme to v podstatě všechno narvali jako do nafty, do povolenek a takhle, jako, aby jsme byli schopni jako se podívat teda po té Francii, no, docela dost. A to bylo perfektní. Perfektní, protože mezi tím, když tam nebyl, tak se o tom prostě znova jakoby snil a hledal se teďka na tom Google prostě a všude, kde byla nějaká možnost, už teda začínal nějak i Facebook, jako nějaký fotky ryb, kolikrát poznal rybu, kterou třeba i chytil, tak se nějak skontaktoval s tím člověkem, že teda jezdí taky do těch míst prostě, kam jezdíš ty a teď byl už si schopný nějak sdílet nějaké jako informace a to bylo prostě jako, to bylo parádní doba, to byl pořád takový jako nekonečný v podstatě daydreaming o tom, že a kam pojedem příště a co chytnem příště a jak to tam bude prostě a tak. Jo. To byla prostě paráda. A bylo to, my jsme byli fakt jako jak tady s tím, jak utržený z řetězu, jako moc jsme jako na nic moc jiného nehleděli a fakt nám šlo o tu jednu věc, jako že jsme tomu fakt dali úplně všechno tehda. Dobré, super. Ty si kedysi v tejto dobe, keď hovoríš, že proste ste boli ako keby utrhnutí z reťaze, si dosť často publikoval aj rôzne články a videá do časopisov, do magazínov. A teraz je toho tak trošku menej. Čím to je? Je to tak. Tehda to bolo samozrejme i součástí toho, že ja, abych sa mohol víceméně věnovat té vášni, kde to chytání těch kaprů byla prostě ta veliká vášeň moje, tak já jsem musel plnit i nějaké podmínky, které byly jako tím daný, z hlediska toho nějakého sponzorství a tak dál. A z toho důvodu jako jsem tehda publikoval poměrně často, dejme tomu, ale já jsem se nikdy jakoby nesnažil psát třeba články do časopisů, které byly stylem, byl prostě přehršel. Kolikrát se bylo jako i na co podívat, fotka ryby nebo něco takového, ale takový ty články stylu, jeli jsme tam, nakrmili jsme, naházeli jsme to tam, buď to se to hned podařilo, nebo se to podařilo až za chvilku, tohle jsme chytli, jeli jsme domů. Mě to vlastně nikdy, jakoby, já jsem si to přečet, ale nikdy mě to tak nějak nelákalo něco takového jako úplně psát. My jsme třeba jako první tehda začali publikovat nějaký, řekněme, zprávy od vody nebo něco ještě na nějakým takovým prvním Nickelwebu, který byl, tak byla taková ta rubrika nahoře, jestli to pamatuješ, takový okýnko zprávy od vody, kde právě jsme psali v nějaké takové té, řekněme, zkrácené formě to, co jsme dělali, jak jsme chytali a takhle. Jo, ale vždycky my jsme měli vždycky takovou jakoby snahu v tom, a já si myslím, že to bylo i jako jedním z těch důvodů, proč jsme byli tady s tímhletím úspěšný, že jsme se těm lidem snažili dát trochu víc, než jenom nahoď tam 3XL-ko a chytneš tohle. Jo, ale i dát jim trošku nějak, jako sdělit nějakou, jako ty informaci o tom, co třeba udělat jinak, než jsou lidi zvyklí. Co třeba udělat trošku jinak, ale navíc je prostě i kolikrát jako z hlediska toho přemýšlení na to, aby prostě třeba jsme jim neřekli jako rovnou, že je to, musíš dělat tohle takhle. No, ale navíc je na nějaký jako jiný trošku způsob přemýšlení i v těch kratoučkých, jako i v těch kratoučkých článečkách nebo v těch zprávách jako od vody. A tak jako co jsme třeba se snažili nějakou taktiku nějak jako dělat a takhle. A já jsem se i snažil tehda i spolu s tím Robinem, my se jako snažili psát právě spíš, když jsme jako publikovali tehda v tom Kaprovi hlavně ty články, tak aby ten článek jako fakt měl tu přidanou hodnotu. Aby v tom článku těm lidem opravdu něco dal, aby to nebylo fakt o tom, jenom ten příběh, i když příběh může být taky poutavý, zajímavý nebo něco takového, to je jasný, ale šlo o to těm lidem dát prostě trošku nějaký jiný rozhled, dát jim prostě fakt jako víc a tak, aby když už něco publikuješ, abys opravdu jako tím něco prostě předal těm lidem. Samozřejmě s odstupem času si člověk jako samozřejmě uvědomí, že
to byl jeden z věcí, kdy jsme se jako pravidelně stříleli sami sebe do nohy, protože jsme poodkrývali jako hromadu věcí, které jsme dělali a byly nějak jiný. Nebylo to jenom o tom, že jsme měli víc krmení nebo něco takového, ale šlo o to, že jsme prostě i jako z hlediska té taktiky vůbec toho, jak jsme krmili, kam jsme chodili chytat, jak jsme chytali a vůbec tady tyhle ty věci, tak jsme se prostě snažili ty věci dělat jako jinak. Já jsem o tom měl nějaký články, jako právě dělat věci jinak a tak a tehdy jsme jako právě lidem poodkryli tady tyhle ty věci a ono samozřejmě, ne každý to všechno přebral a vzal si to jako tak nějak za svoje, mě si to přečetl a říkal, že blbosti asi, nebo nevím, co nerozuměli tomu třeba. Ale pak bylo odstupem času bylo vidět, jak hromada lidí, která to jako pochopila, jak pak najednou jakoby ty věci už převzali jako za svoje, jo, a začali být jako samozřejmě dost jako úspěšní postupem času, protože to nebylo úplně zásadně prostě o tom, že tak, jak se hodně často říkalo, a vy máte hodně bojlísu a to je ten důvod, proč jako chytáte a takhle, a to nebylo celý prostě, to nebyla ta magická nějaká jako věc v tom celým prostě. Už jsme zpátky, já tě slyším celou dobu. Já tě počujem takisto stále. Chalani, zkuste do chatu napísať, že či počujete. A myslím si, že aj ten signál je oveľa lepší, čo sa týka obrazu. Výborně. Honzův kulomet, viete, kamarádi. Musím mluvit pomalej, aby se to líp jako zvládalo teda. Jop. Ja som tu mal ešte jednu takú podotázku k tejto téme, že si v tých článkoch častokrát narážal na to, alebo si sa snažil ľuďom ukázať to, čo je naozaj podstatné k úspechu. A to je presne to, čo si teraz spomínal, že ste odokrývali také tie tajomstvá, ktoré ste úplne nemuseli, alebo bolo to niečo iné myslené? Spíš je to určite i v tom, ale snažili jsme se i lidem trošku vštípit do hlavy tu myšlenku, že byť jsme samozřejmě propagovali nějakou značku, nějakého bojlísu nebo čehokoliv jiného, tak to není jako třeba právě, když se budeme bavit jenom o těch kuličkách jako takovej. Já jsem k tomu tak nějak jakoby dospěl, že pro lidi ten bojlís koliká, ať se neurazí teda věřící lidi teďka, ale že je to něco takového jako bývá koliká pro lidi jako náboženství v rámci toho, že je to vždycky a na druhou stranu jako na to potom nadávat, že věci jako pokazily. Vypadlo to teď, nebo jsme se slyšeli? Že mi to tady nějak... Já tě slyším stále. Výborně. No, takže jde o to prostě, že tak, aby lidi prostě nezapomínali na to, co v rámci té kapražiny je opravdu důležitý. A to je v první řadě teda tu rybu najít. S tím, že pokud tu rybu najdu, tak už mám z nějakého, řekněme, z nějakých 80% vybráno, pak to nesmím teda úplně pokazit. Jo, ale pokud budu používat krmení od v podstatě kterýhokoliv dneska z renovovaných výrobců, ať už v Čechách nebo v Evropě, tak to není ta výmluva. Já jsem měl blbej bojlís. To je prostě, to je ve většině případů, je to fakt jako, je to kravina. Tady ten kapr je schopný sežrat prostě těch věcí jako dost. Neříkám, samozřejmě je to rozdíl potom, jestli chytíš ryby 4, anebo jich chytíš jako 8 nebo 10. Jo, tam ten rozdíl potom samozřejmě je, co pro tu rybu je lákavější a co si ta ryba prostě raději vezme, ale není to prostě o tom se automaticky vždycky jako vymlouvat na to, že jsem měl blbej bojlís nebo jsem měl blbej návazec nebo něco takového. Ta chyba je, tak jak to vždycky říkal Lumír, v 95% vždycky mezi prutama a židličkou. Spíš než v tom vybavení jako takovým nebo v tom krmení. Nebo v těch háčkách, nebo v těch návazcích a takhle. Takže i tady v tomhletom ohledu jako je dobrý, když nad tím budou
ty lidi přemýšlet trošku nějak jinak. Ten rozdíl tam samozřejmě, je, tam. Ale jak říkám, jako není to o tom říct, já jsem nechyt vůbec nic a někdo vedle mě chytil 20 těch ryb. A tak to v kuličkách jako není, co si budeme vykládat, tam ten problém je někde v něčem úplně jiným a to v tom, že kolikrát nechytneš rybu, když je o 50 metrů někde vedle. Jo. Není to jenom o tom, že, nebo i o 20 kolikrát a není to prostě v tom, že by byla špatný bojlís nebo jako natolik špatný jako návazec, že všude nachytali těch ryb prostě strašnou hromadou, měli záběry co 20 minut a nějak se stalo najednou, že ty jsi měl prostě špatný bojlís a špatný háček, takže si jako nechyt jako vůbec nic. Rozdíl může být v tom, ano, že ty chytneš 4 a někdo 8 nebo 10, ale ne v tom, že dlouhodobě člověk nechytne nic, pak to svalí na ten bojlís. To bylo těch příběhů je prostě tolik jako nekonečně. Jo, fakt, že bylo, že lidi prostě jako to brali tak, že jsou neúspěšní, protože mají blbej ten bojlís. Pak se stala taková ta náhoda, že si najednou vzali něco jiného. Jo, teď jeli v té vodě a zrovna chytli. Yeah, tak to bylo všechno v tom, to bylo všechno v těch kuličkách prostě. A je to totální kravina. Ano, ano, jako, ano. Jako z první. Jo, to tak není prostě. Jasné, jasné. To myslím, že časom pochopí skoro každý, že to tak není. A kdo to nepochopí, dobre, tak se v tom bude plácat pořád. Jasné, presne tak, presne tak. A dobre, OK, ja som na začiatku spomínal 2016 VCC, isto 2019 IBCC, tých úspechov za tie roky s pretekou máš viacej. A jak si sa ty vôbec dostal k pretekom a považuješ sa, Honzo, za pretekára? Za závodníka? To je dobrá otázka, tady tohle. Já se úplně jako za závodníka v pravém slova smyslu nepovažuju. Protože já, jako pokud budu považovat někoho za opravdu závodníka, tak opravdu závodník je třeba Karel, je to třeba Mirai Spandr a tady tihletí prostě kluci, co chytávali tu Carp Ligu a takhle, kteří jsou schopní prostě na drobounky nástrahy, tenounky, návazce z vlasců, maličký háčky a všechno, nachytat jako hrozný kvanta ryb. V podstatě v jakýchkoliv situacích. A je to strašně, to naplňuje ty lidi. Neskutečně. Prostě já jsem v tom nikdy jako... Já jsem v tomhle chytat takovýhle jako ryby. A nechci, aby to znělo nějak blbě, ale je to prostě jako tohleto chytání, ta těžba těch ryb jako taková, to nikdy jakoby nenaplňovalo. Mě vždycky, já jsem vždycky měl takový to... Jako když jsem vždycky chtěl chytit toho velkýho, toho pěknýho kapra, fakt jako zajímavýho, zvláštního nebo něco, a to bylo něco, co mě tak jako v tom vždycky bavilo a nějak mě to jako hnalo dopředu s tím, že já jsem se k těm závodům dostal tak, že já jsem vlastně k těm velkým a je to tak, že já jsem jako nikdy právě žádnou Carp Ligu nebo nějaký ty menší závody jako nejezdil a já jsem vlastně začal jezdit na VCCčko v roce 2012 s Karlem. Já jsem uměl anglicky. Teda jsme jeli na první polozenu, která byla, tak jsme jeli s Karlem, že jedeme teda na VCCčko. Karel se vrátil na VCCčko po hrozných letech, od toho, kdy tam byl někdy předtím na Amans, nebo kdy. Jeli jsme tehda jako na zkušenou teda do Itálie, na tu polozenu obrovskou. Tam jsme teda vylosovali nějaký místa, to je Forhon, pláž, nic, tam bylo prostě velký zkušenost, jo. Tam bylo do 80 metrů, bude asi 2 metry, pár traf, pak to spadlo prostě normálně do černé díry šílené a tam bylo třeba, jsem jel teda ze člunem, říkám, to není možný, teď jsem jel, a teď se nějak pokazilo, 30 metrů, 40 metrů, 50 metrů, 60 metrů a takhle to prostě spadlo 80 metrů od břehu úplně do jako do takového, no do toho vlastně, do té sopky, jako takové, to je sopečný jezero. Takže tam jsme tehdy ten první rok tady takhle jako tam pohořeli na tom, ale tehdy jsme se proto i tak s Karlem jakoby nadchli. Si říkali, tyjo, to je ta atmosféra, vůbec to celý a VCC jako takový, to byl pro mě taky takový, jako říct, takový jako splněný sen dětský, kdy já jsem právě v těch kapřích světech, co jsem si tehdy kupoval za těch 10 korun, který byly starý prostě tehda už v tom Gamarusu, tak jsem tehda viděl, nebo první, to snad bylo z prvního, druhého nebo něčeho takového, jako
je třetí ročník nebo něco, tehda nějaký články z toho právě jako o tom VCC. Mně se to, já jsem tehda jako to tak nějak, že jak jsem to všechno tak hrozně hltal, tak jsem si říkal, to by byla taková paráda se tam jako podívat v životě vůbec někdy. Jo, na tady tak tenhle ten jako to mistrovství světa jako takový prostě, to by byla jako úplná paráda. Tak to se mi teda splnilo v tom roce 2012, se tam jako podívat. A teď bylo to ten ceremoniál, teď bylo to vyhlašování těch jako vítězů, těch nějakých sektorů a toho celkového vítěze. Já si myslím, že tehda ten tu první Bolzenu si myslím, že vyhrál Micula tehda. Vyhráli Micula, no. Ano, Rumuni, jo. A teď to veliký, jako celkově tam to bylo takový pompézní, že byl nějaký průvod veliký a tohle. Já jsem si říkal, to byla taková paráda se podívat jako někdy na ty stupně těch vítězů, jako vyhrát nějakou tu částečnou cenu nebo něco takového. To se nám pak podařilo, že jsme měli jakoby tým Carpras, tak nějakou týmovou soutěž jsme se dostali teda na to, na tom vyhlášení teda, na to, že jsme dostali teda plaketu za tu týmovou soutěž v tom roce, v roce 14. No a tehda už jsme si jako tak nějak říkali, a teď to už začíná být jako tak celý blíž, že? A my jsme si říkali, tyhle, to by byla paráda to někdy jako třeba vyhrát nebo něco. A v roce 15 potom bylo, 14 to bylo na potřetí Bolzena, rok 15 to bylo na Madin, kde jsme tehda vylosovali naproti Sissingovi, který vyhrál. Je tam měl nafoukaný ryby, vlastně jak foukal tehda vítr na druhou stranu, tak ten tam měl úplně plnou tu zátoku s tím zákazem ryb. My jsme seděli v podstatě naproti němu přes tu hlavní část toho ramene. Jo, a teď jsme slyšeli v noci, jak mají ty záběry a všechno, a teď jsme nebyli schopni udělat rybu, protože jsme tam nic neměli. Někdy předposlední noc chytli nějakou sednáctku o něco a tehda vlastně vyhlásili nějak, že bude pohár vlastně šampioni šampionů. Ta soutěž, jakože budou mezi sebou pak soutěžit ti, co to kdy historicky jako vyhráli. A tehda si pamatuju, že jsme tam stáli na té registraci, to Karel si tak prohlížel a říkal, ty vole, to musíme to Honzo vyhrát, to VCCčko, a pak musíme vyhrát ty šampiony šampionů. To je věc, kterou jako musíme, haha, tak jsme se tam jako tak zasmáli, jo, že ty vole, tak to by bylo ono, a to musíme, jo. No, pak to bylo teda, a to odtamtud jsme teda odjeli takový jako říct, no poražení, že jo, jednoduše, tak chytli jsme hovno, tak jsme jeli domů, že jo, ale pak byl teda, a pak se teda ohlásilo, že v roce 16 to bude na D5, na Mlýnech. No, že bude VCCčko. No, takže to bylo, teda to se tak nějak chystalo všechno a to. A my teda pojedeme tam i trénovat nebo něco. My jsme tam nebyli, že jo, do té doby tam narostlo to hrozné množství těch slávek a všeho, co tam bylo. Si pamatuju, jak jsme tam dojeli, teď byl na začátku ten uvítací večírek pořádný a všechno. A pak teda, že bylo to losování. A jsme šli teda nějak losovat. A teď to je vždycky takový jako tam jdeš, Karel to teda vytáhl, no, vybalil to a teď vylosovali. A teď teda zátoka za Strachotínem. To všichni, no to jste prdeli, to se můžete zbalit a jet domů, to je prostě, to je úplně na hovno a tak, to jeďte domů a tak, to je místo prostě na nic a to, tak mi tak taky pokleslí, že jsme z toho byli. A furt všichni chodili a na hovno a tohle a jak nemáš štipky a tady tyhle ty místa jako tam, tak zbytečný úplně a když tak, tak čerpačka jako Strachotínská a to a už to bylo zase klasika prostě na tom losování, na tom velkém závodě, už to bylo rozdaný, kdo to vyhraje, že všechno bylo jasný, každý to hnedka věděl, vyhrajou ti tam a ti budou druzí a takhle, tak jak to je vždycky. Jo, ale my jsme teda jako dojeli teda na místo takový jako z toho, že si říkal, to nevypadá až tak jako zle. Tam jsme to tak hleděli, říkám, tady je ten písek, semka se chodíme chytat normálně, jako my se chodíme prostě chytat ryby, tady máme před sebou prostě hromadu těch vázek, jako tady to není tak hrozný. A my jsme se tam tak sedli na ten beton, jsme hleděli to zelenisko před náma, nafoukaný ty synice šílený a to. No, tak seděli, jsme se dívali a teď normálně třeba 80 metrů od břehu má šup a vyhoupl se třeba kapr, já nevím, to mělo
třeba 18 kilo. Jsme to tak hleděli. To není možný. Tak jsme hleděli nějak jako dál, začali jsme nějak vytahovat věci z toho auta a během chvilky zase šup, prásk. A jiná ryba prostě kus jinde a to. Teď se před náma začali, jak byla úplně ta hladina, já bych řekl, jak zrcadlo, a nebylo to, to bylo jak hrachovka, tak se tam v té hrachovce začali jako ukazovat ryby, že tam jsou. Jsme se tak hleděli s ním Karlem. Jo, to je možný, tak tady asi budou ryby, jo? Jo, ale mezi tím už zase jel někdo na kole místní, na hovno a tohle. Jo, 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 dobře. Tak jsme to nějak pochystali, ty věci té hra, vytahali jsme to. No a my jsme do prvního ráno asi ve dvě už jsme měli první záběr. Hromadu jsme toho jako ztratili a takhle a pak to tak nějak jako postupně pokračovalo a někdy jsme začali, jsme se dostali někdy v půlce týdne do vedení a teď najednou všichni otočí. Já jsem vám to říkal, to je dobrý místo, já to znám tady. Ti stejní lidi, kteří tehda po tom vylosování říkali, jak to stojí prostě za hovno, jak máme jít domů a všechno, tak já, to je jasný, že jo, tady se chodí chytat, to je, tady prostě ty ryby jsou, to je úplně jasný, že to tady je, to je místo na vítězství, jo. A ne, se to prostě celý otočilo. My jsme z toho měli prostě jako srandu, že jo, ale to bylo prostě, to bylo perfektní, jako tady tohle obrat na jednou těch 180 stupňů. Jo, to je výborný místo, kluci, to je jasně, tady to jako půjde. Všechno tam, ne, to je zbytečný a to. No, tak nějak jsme to takhle jako odchytali a v tom roce, teda 16, jsme i přesto, že jsme měli hned po vylosování jet domů, tak jsme teda vyhráli. No, se nám to podařilo tehda tam na domácí půdě a to bylo jako zážitek perfektní, hlavně z toho důvodu, že to bylo největší vyhlášení, které jako VCCčko kdy mělo tehda. To bylo prostě obrovská stage udělaná. Tam byl potom i nějaký koncert Michala Davida, skoro okolností teda, ale tam prostě jako tam bylo tehda stovky prostě lidí, kteří se přišli z toho kempu a odevšud podívat na to, že tam se něco jako děje, že tam bude i teda nějaký ten koncert a tohle nějaký večírek, takže se to tam tak jako událo, že my jsme měli i ten jako nejlepší vítězný večírek pak z těch všech VCCček, který jako kdy byli až do dnešního dne, takže to se podařilo tehda výborně. No a ten další rok potom vlastně v tom roce 17, my jsme se dostali blízko k tomu, že by jsme byli první, kdo by to jako obhájili. Že jsme tehda nějak našli místo, odkud to na jeden prut bralo a tam Karel teda chytal ty ryby pravidelně a jsme tak nějak poskakovali normálně, jsme byli ve vedení v pátek večer, pak nás teda srazili z těch favorizovaných míst. Z toho dopadli jsme teda třetí a získali jsme teda ten titul Karlův nejoblíbenější teda šampioni šampionů. No, takže tam to bylo taky jako super. No. Ale proč mi tady tyhle ty závody baví? Protože dneska už se to všechno chytá na tři největší ryby a i Balaton se chytá v podstatě jako je tam i ta vedlejší soutěž je na pět největší a to mě třeba jako sedí. Jo, já, jak jsem jako zmiňoval předtím, nejsem úplně takový ten těžbař, že by mě fakt jako úplně bavilo prostě chytat jednu rybu za druhou pořád. Když to bere, tak mě to jako nutně úplně nevadí, ale jako není to úplně jako až takhle, ale spíš už se to posunulo tak, že tady tyhle ty veliký závody jsou o tom, že tam člověk opravdu je schopný nějak zúročit ty načerpaný zkušenosti při tom chytání těch velkých ryb za ty roky. No, tak i z toho důvodu ty závody takhle jako navštěvuju. No, to VCCčko s Karlem teda a IBCC jsme vlastně byli, jsem byl tehda v roce 19 a to bylo taky vtipný, protože jsme vylosovali teda místo, to byl ten sever, jak ono se to jmenovalo, Alsors, myslím si, nějak tady tahle ta oblast, místo číslo 13. Vždycky říkal, že 13 je moje šťastné číslo. Většina lidí říká, že to je číslo nějaký nešťastný. Já jsem říkal, že je to moje šťastné číslo. No a to už taky bylo, že co teda máte? Tohle tady. No, říkám nic, však je zima, voda hlubší. Uvidíme, jestli tam třeba nebudou ty velké ryby, že zkusíme teda chytit ty velké ryby. Nebude to o tom pokusit se vyhrát tu celkovou soutěž. Mě by to stejně asi úplně nutně nebavilo se snažit vyhrát tu těžbu. Se říkal, no tak zkusíme to prostě, zkusíme chytit toho největšího, že?
No, bum, ve čtvrtek vlastně nad ránem došel 26 kilo, no, šupík, takže od tehda v tom roce 19 teda největší ryba na IBCCčku. Je to se taky podařilo. Bomba. A opět víceméně proti těm předpokladům toho, že na hovno místo to je zbytečný, že by se to tak jakoby zopakovalo. Víš? A i ten rok 2017, když jsme byli na tom Madin, tak jsme vlastně jsme vylosovali tu druhou stranu ostrova směrem na Dark Side, na ten les. Taky nic, to je zbytečný. To, jejte domů. A to, že jako, v tom mě to třeba jako i tak docela těší. Jo? Že jsme to, že i ty výsledky jsme v celku udělali, ať už s tím Karlem, nebo i na tom Balatonu tu největší rybu z takových míst, kde to jako nikdo nečekal. No, to na tom bylo i takový jako zajímavější. No, že to nebylo takový to daný, super, že vylosoval z tohle místo, tak vyhrál. A ono ty roky to bylo tak, že ty favorizované místa prostě jako se jako ne to. Se to jako úplně neudálo z nich. Takže to bylo aspoň takový jako zajímavý v tomhle. Hej, hej. Teraz na poslednom IBCC na jeseň si tuším brali sektor, alebo tak? Brali sme sektor, jo. To sme vylosovali vlastne tady už tu jižní stranu, smerom teda k Foňodu, ale nebylo to teda hned ako z první, sme vedeli, že to není místo ako na vítězství, ako takový, ale že sa tam bude dát z toho ako nieco udelať, tak udelali sme sektor. Vyhrali jsme sektor Nikl s chodou okolností. takže nám předával cenu Karel, to bylo taky legrační. No. A jo, to mě celku bavilo, ale ten podzim, už jsem říkal, že když bude Balaton znova na podzim, takže nepojedu, hlavně z toho důvodu, že já jsem byl předtím na VCCčku, no jsme s Karlem teda losli blbý místo, tak jsme nic nechytli, ale jsme byla sranda, kousek byl Tomáš Slavík s Petěou Korbičkou, Rob Tav tam byla tak, takže jako přes týden aspoň byla legrace v celku, ale už to bylo moc. Byl prostě závod, pak bylo nějaký týden a půl nebo něco, jelo se na další a jsem v podstatě jakoby díky tomu tak nějak trošku promarnil to svoje jakoby vlastní rybaření. Takže jsem říkal, že když bude Balaton náhoru na podzim, takže už nepojedu, ale když bude na jaře, tak pojedu. A vypadá to, že bude, tak se tam podívám teďka ještě na jaře znova. Super, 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 super bomba. Dobre, OK, pojďme teraz trošku naskok k tvojej práci. Ty si vlastně zaměstnanec firmy Tracker, alebo teda toho súkmenia tých firiem, a pracuješ pre britskou firmu. Skús Honzo povedať, jak si sa k tejto práci dostal a čo to obnáša a jakú máš pracovnú pozíciu. Jo. Tak ja pracuji pro firmu, ktorá sa jmenuje Cypher Group, nebo Cypher International, protože to je vlastne mateřská firma, ktorá vlastní ty brandy ako takový, Tracker, Aqua, Signet, a teďka ešte Frenzy, mečovej brand, a s tým, že ja vlastne mám na starost tu kompletní evropskou operativu ako takovou. Myslím, že jak jsem se k tomu dostal, dostal jsem se k tomu tak, že vlastně kdysi, někdy v roce, to bylo ve 2016, někdy na podzim, se dělalo výběrové řízení. Na někoho začali prostě schánět Angláni někoho, kdo by se teda jako postaral o nějaký rozvoj teda toho evropského trhu jako takovýho. Já jsem teda dostal nějaký takovej o tom notice, jako nějaký takovej ten, že toto se bude konat, že kdybych chtěl, ať se toho nějak, když tak případně, jakoby zúčastnil nějaký jako výběrový řízení. Takže jsem se toho výběrka nějak zúčastnil. K mému překvapení jsem teda jako potom v podstatě obdržel nejdřív telefonát a potom jako i v rámci nějakého dalšího jednání teda jako pracovní nabídku. Je teda pokud si na to nějak jako věřím a tak, takže bych, že teda pojďme to zkusit, tak to byla taková velký rozhodování, protože já už někdy předtím, já už jsem nějakou jakoby nabídku od nějaké jakoby větší firmy, tak já už jsem dostal a já jsem ji odmítnul tehda, protože mě celkově mě se u Karla líbilo, jako já jako na to nemůžu říct moc jako nějak jako křivýho slova nebo něco, a celkově to jako i nějakou budoucnost samozřejmě jako tam mělo tohle, ale bylo to taková prostě jako
taková, člověk se dostane prostě v tom životě na nějaký takový jakoby rozcestí, kde jako si můžeš vybrat tu stranu, že jo, která je, nemyslím jako dobrou, zlou nebo nějak takhle, prostě kam se jako vydáš tak nějak jako dál. A to bylo, to jsem jako tehda vnímal prostě, že je to takový jako hodně zásadní. Prostě buď to pokračovat nějak s tím Karlem, prostě rozvíjet to tam, anebo přímo fakt jako velikou takovou jako životní výzvu a jít prostě, jít tím novým směrem s hromadou nejistoty, potenciálně stresu a tak dál a tak dál. Prostě ale s nějakou, řekněme, vidinou něčeho jako úplně diametrálně jinýho, co se týká celého toho jako projektu a tak dál a tak dál. Jo, takže jsem tehda tu nabídku jsem teda přijal a začal jsem nějak vlastně pracovat od 1.3. Takže já vlastně za 2 dny, to je 5 let, co vlastně pracuju pro Cypher. S tím, že 1. rok to bylo takový jako šlo o to, že v podstatě jakoby, co já jsem dostal na starost, je tak rozběhnout nějak nový způsob jakoby fungování v Evropě. Brexit byl tehda nějak jako na obzoru, že by se teda udál, ale byl to projekt, který teda Cypher už měl dlouho, už jako fakt dlouhý roky, co sahali do toho nějak jako začátky toho, té dokumentace toho projektu, že by bylo potřeba vybudovat teda Evropský distribuční centrum někde v Evropě, na evropském kontinentu a možnost teda potom pro ten následný zásadnější růst, že to nepůjde všechno prostě z té Británie, ale jít tak nějak jako tady touhletou cestou, kde i ta firma v podstatě vyrostla do jakoby zásadních rozměrů, hlavně v rámci té Británie, ale ta Evropa neměla až tolik pozornosti kontinentální do té doby, takže šlo o to nějak jako dát do pořádku nějak to víceméně jako víc rozběhnout, s tím, že tam šlo o to v první řadě teda založit dceřinou firmu, která musela být v nějaké zemi eurozóny, ideálně kde centrálně, teda jakoby, aby to bylo umístěné, že i z toho důvodu padlo rozhodnutí na to, že to bude na Slovensku, protože to bylo i jakoby takhle pro mě nejbližší místo jako v eurozóně, kde můžeme něco rozumného udělat. Tady navíc, jo, na tom západním Slovensku je ta logistická dostupnost výborná tím, že je tady Volkswagen, veliká fabrika, všichni ti dodavatelé. Takže jsme se usadili teda v Malacká na Slovensku a vlastně začalo, v podstatě tehdy to tak nějak celý začalo, tím, že jsme najednou teda začali skánět developera, který nám postaví teda sklad, ofisy a tak dál a vůbec všechno to jakoby zařizovat. No, což teda, a tehda to bylo ještě pod takovým, řekněme, nějakým informačním embargem, takže mě se hromada těch lidí se mě ptala, co teda jako vlastně dělá, že jezdím teda za nějakýma těma zákazníkama, nebo co vlastně děláme, já jsem to nikomu jako nemohl vykládat, že? Co já dělám, že jsem tady lítal hore dole, Bratislava, Senec, všude možně prostě a scháněl jsem, kde to uděláme, s kým se dohodneme, který developer nám to za jak, kdy, jak rychle a tak dále jako postaví a vůbec jako jaká je logistická dostupnost, kdo nám to bude ty věci vozit a tak dále a tak dále, takže bylo prostě hromada tady téhleté práce s tím, že jsme teda v 1.2.2018 jsme teda otevřeli nějak fungování pro střed a východ a následně jsme převzali teda od podzimu 18 i tu západní část jakoby Evropy. Takže už se dneska všechno distribuuje vlastně do celé kontinentální Evropy tady odsud od nás a postupem času jako té práce tam byla strašná hromada cenat lidí, kteří nejenom prostě jakoby do operativy zaběhnout nějaký systémy, procesy a tak dál, ty dodavatele, co se týká doprav, všeho ostatního, prostě být, naučit se rovnou komunikovat s tím dálným východem, vozit ty věci prostě přímo, jo, v kontejnerech, všechno, co se týká clení, všech těchto jakoby věcí, prostě bylo toho hrozně moc a jako taková velikánská škola v rámci toho, sehnat lidi, kteří obchoďáky, markeťáky a takhle všude na tom západě, středu a tak dál, tak aby prostě jsme to byli schopni dělat, tak to bylo jako, to byl veliký prostě jako sousto, ale nakonec se nám s tím podařilo teda nějak poprat a fungujeme dobře a pořád prostě rozvíjíme, rostem každým rokem a jako běží to tak, jak má. Jo, a teď jako
už je to vlastně, teď to bude 5 let, co já vlastně, co já dělám pro Cypher, s tím, že je to 4 roky a měsíc vlastně, co my máme vlastně tady otevřený to distribuční centrum jako takový. A ještě jsme to navíc teď v poslední době rozšiřovali a rozšiřujeme to znova dál, protože rosteme rychleji, než jsme i původně jako plánovali, takže potřebujeme zase víc lidí, potřebujeme víc prostoru, potřebujeme celkově všechno prostě zase jako navýšit a posunout prostě někam dál, takže takovýmhle způsobem se to tak nějak děje, tak to je můj teda denní chleba, tady tohleto, že to mám teda jako na starost s tím, že i co se týká všech těch věcí s tím fungováním té firmy a takhle, navíc jsem v tom tak nějak jakoby zůstal sám teďka s tím, co se dělo ohledně covidu a takhle, tak jsem nikdo z těch Britů 2 roky jako nemohl cestovat, že navíc, takže mi to zůstalo jakoby ležet na bedrech úplně jako kompletně celý a funguje to. Funguje to a daří se tomu. No. Takže mě se mezi tím podařilo jako samozřejmě, ne samozřejmě, ale díky tomu se mi podařilo jako kariérně nějak posunout. Takže já dneska už jsem vlastně členem je toho directory boardu, vlastně celé té group a už se podílím spolu ještě s dalšími teda 5 vlastně direktorama řízení vlastně celé té group jako takové. Takže super. Je to takový jako úplně takový skoro klišé příběh, jako když nad tím přemýšlím. No, akurát som chcel povedať, že z brigádníka z Kolína. No. A stejně tak, když jsem se třeba v 15, no, kolik mi bylo teda, možná 14, něco takového, díval, když se teda dovezli ty první věci od toho trekru do toho Gamarusu, tak tehdy, když byly ty spacáky, teď to oblečení a tohle z toho, že to starý logo, takový to zelený a to, jo, a teď já jsem si taková brožurka byla prostě v angličtině, teda prohlížel, říkal jsem si, tyjo, jednou chtěl mít tady tenhle ten spacák, já nevím, to byl teda peach skin nebo nějak, tak se to jmenovalo, a teda jsem si říkal, tyjo, to byla taková paráda, no, tak dneska, je to takový, jako, je takový skoro surrealistický ten příběh, jo, že dneska v podstatě jako se podílím teda na strategickým řízení celé té group, no. Takže je to takový jako... Super. Je to zajímavý, jako kam ten život může člověka jako dovíst, no. Bomba. A hovorili jsme teda, spomínali jsme Tracker Aqua Signet. Je něco také, co by si věděl možno povedat, nějaký news? Vím, že například Signet přišel s novou taškovinou a či sú teda nejaké také projekty, o ktorých vieš povedať, že budú nejaké novinky alebo niečo také, alebo toto ide úplne mimo teba? Ne, úplne mimo mne to nejde, ale už som v tom jakoby daleko míň, co se týká vůbec jako nějaké angažovanosti se v těch produktech jako takových a takhle, ale pořád se toho tak nějak jako nevzdávám, protože pořád je ta kaprařina jako je mou vášně, ty věci mě samozřejmě jako hrozně baví, ale většina náplně té práce je samozřejmě jako takový prostě manažerský řízení vůbec celé té firmy, takže jako do styku s tím produktem jako takovým člověk přijde jako už dneska naprosto jako minimálně a je to prostě hlavně o číslech, o nějakých zásadních rozhodnutích a teď jako udržování toho běhu, tak aby to všechno fungovalo správně, ale s tím, jak my se prostě snažíme teďka jako růst z hlediska hlavně té kontinentální Evropy jako takové, tak teďka to bylo takový, že řekněme během toho covidu nám celkově se jako dařilo extrémně dobře, jo, že celkově ta poptávka tím i tou jakoby usilovnou prací celkovou na tom rozvoji toho marketingu a všeho s tím spojeným, i tak, že jsme prostě launchovali nebo uváděli na trh nějakou, řekněme, řadu produktů, které jsou víc trochu specializovaný na ten evropský trh, ty velký verze Tempestu, 150, 200, stejně tak nějaký větší židle, větší lehátka, Aerolixko, osminohý, kredl podložku, a další prostě věci, který vysoký stotéčkový brolíčko a takhle, který prostě jako jsme víc koncipovali tehda před tím jako covidem na ten evropský trh. My jsme prostě víc jako víc byli schopni lidem dát to, co oni tady vlastně potřebujou na to fungování prostě v rámci toho evropského chytání, tak v tom budeme i nadále pokračovat, ale tím, jak byl ten vlastně šílený boj vůbec o to, zboží jako takovýho semka dovíst a získat ty výrobní kapacity a takhle během toho
během té doby toho covidu, tak jsme trošku jakoby zbrzdili ty novinky a spíš jsme se chystali jako na teďka tu dobu, kdy teda uvádíme na trh z hlediska jakoby toho signetu trošku takový jako rozevření víc toho brandu do víc směrů. Takže vlastně objevuje se tam v tuhletu chvíli od signetu taškovina v nějaké takové, řekněme, spíš střední cenové kategorii, nižší střední cenové kategorii, s tím, že tam budou i nějaké věci, co se týká nějaký podběrák, podložka, retention sling, a stejně tak bude tam potom nějaký levnější takhle bivak, lehátka, postele a tohle. A navíc ještě ho pak rozšíříme ten signet do druhé strany, že uvádíme jakoby kompletní řadu věcí na jakoby end tackle, teda na rybářskou bižuterii. Mm-hmm. Takže to je takový super. Jakoby teďka to zásadní, co je teďka v té nejbližší době, a celkově se samozřejmě hlavně zaměřujeme v tuhletu chvíli na růst v rámci toho kontinentální části, takže západní, střední i částečně ten východ té Evropy, a pracujeme teďka intenzivně jakoby na dalších produktech, které jsou daleko, daleko specifičtější pro to chytání, vlastně, který známe my jako náš takový něco normálního. Jo. Vůči tomu, že všechno předtím bylo v podstatě designovaný v Británii těma prostě britskýma klukama, tak, aby to splňovalo všechny ty požadavky, které to mělo mít na ten, řekněme, nějaký UK style, tak teďka to posouváme tady tím směrem a pro ten růst v rámci té Evropy, aby jsme byli schopni lidem tady nabídnout a všem tím kaprařům nabídnout ty věci tak, aby to prostě co nejvíc sedělo tomu, co děláme my tady, tak tady tímhletím směrem teďka my půjdeme. Jasné, super. Dobre, chápem. OK, poďme teda na posledné dve otázky a potom sa dáme na otázky od ľudí. Jak by si ty zhodnotil svoju sezónu 2021? Trávil si toľko času pri vode, jak si chcel, alebo? Strávil jsem u vody dost tolik času, kolik mi to v podstatě dovolilo. Mm-hmm. A jako na ryby jsem se dostal. Hlavně teda jsem se věnoval zase chytání teda z lodi, kterou jsem si pár roku naspátek teda pořídil, což mě jako chytlo obrovským způsobem. Jo, a snažil jsem se každý ten volný čas, co mi teda dovolilo, tak trávit tam. Myslím si, že jsem měl, to jsem to nedávno počítal, myslím si, že jsem měl asi 15 nocí, když jsem měl celkově. Není to tolik, kolik bych si přál, ale je to tolik, kolik situace dovolila, i vzhledem k tomu, že jsem byl teda ještě, týden jsem byl VCCčko, týden jsem byl Balaton, takže ono to v celku ukrojí z toho času, co si člověk je schopný jakoby tam dovolit. Většinou to byly teda víkendy, nebo nějaký prodloužený víkend, ale jako z hlediska toho, co se podařilo, tak dařilo se pěkně. Otevřel jsem druhou sezónu rybou přes 20 kilo, kde jsem měl druhou sezónu po sobě první záběr, ne, kecal bych. Letos to nebyl první záběr, loni v roce 2020 jsem měl první záběr sezóny, jsem měl rybu přes 20 a teďka loni 21 jsem první záběr, tak od toho jsem přišel, druhý záběr, co jsem měl, tak jsem měl 20+. Takže byla první ryba, co jsem chytil, tak byla opět po roce, tak byla ryba přes 20. A pak jsem vzpomínal na to, že to je po třetí, co mě se to jako v životě stalo. Mně se to stalo už kdysi někdy v roce třeba 14 nebo 15, někdy tak, myslím 14, že jsme dojeli tehdy na jaře, na první výpravu jsme jeli do Francie, jsme první záběr měl jsem v Tocku. Nějak jsem první večer, co jsme tam byli, to jsem měl, takže po třetí jsem teda zahájil jako sezónu rybou přes 20. A jo, jako dařilo se, chytil jsem si pěkný ryby, chytil jsem jednu rybu, která mi utekla rok předtím, kterou jsem chtěl chytit, což na té rozloze té pětky je poměrně takový jako oříšek se k tomu jako dostat, ale podařilo se mi ho teda dostat na prut po druhý, tentokrát jsem ho ji úspěšně zdolal, rok předtím mi to uřezal. Viděl jsem to, že to byl ten stejný kapr, jo, protože jsem ho už viděl jednou na hladině, pak teda si jel dolů nějakou nechanou tam tyčovku, mi to tehda uříznul, to jsem tam zůstal nějak opařený, ale to jsem ho na jaře jsem ho chytil, takže to bylo super. A jinak se jako dařilo, jako stěžovat si nemůžu, těch velkých ryb bylo několik,
pěknej. Nebudu úplně říkat přesně, co jak jsem chytil. Třeba kdybych z toho udělal pak někdy nějaký třeba video nebo něco takového, tak to zatím ještě jako nechám takhle a jinak. Tak na Madin nám byla sranda, ale nic jsme nechytli a na VCCčku a potom na Balatonu jsme teda udělali sektor, tak to bylo dobrý, takže sezónu bych jako zhodnotil jako úspěšnou. Přece vzetí do nové sezóny bych chtěl takový, že bych chtěl být na rybách o něco víc, netuším, jestli se mi to podaří, budu se o to snažit. Ale hlavně jde o to, že já už se úplně nutně jakoby za ničím asi jako neženu v rámci toho, jako, ale jde mi o to si to jako užít, ale ať to zas se nepochopí blbě. Já tam nejedu s tím, že bych tam někde jako zůstal někde ležet, že se opaloval nějakým sluníčku, ale úplně si jakoby asi nekladu ty cíle možná v tom rybaření úplně tak, že a chtěl bych chytit tohle, nebo si udělat nový osobák, nebo něco takového. A musím jako říct, že od té doby, co jsem to přestal jako víceméně tady tyhle ty jako cíle klást, že se mi daří jako to chytání jako daleko jako víc. No, na ten strávený čas. To má veľa ľudí, no. Veľa ľudí spomínalo. Na ten strávený čas prostě jako, ale je to samozřejmě tím postupem, člověk postupem času opravdu ořeže víceméně to přemýšlení nad tím, jestli mám dobrý návaz, nebo jestli mám dobrý bojlíst, to vím, že mám oboje. Takže tady tohle je věc, kterou jakoby já jsem absolutně už pustil z hlavy. To vůbec jako, nad tím se absolutně nepozastavuju, že by mě napadlo, neměl jsem to dát radši takhle, nebo jsem to neměl, ne. Jako řeším čistě jako to, abych ty ryby našel, abych to tam dal jako správně, abych tu rybu pak jako zdolal a už se mě konečně začíná jakoby ukazovat, ještě taková jako možná zajímavá myšlenka, mi začíná pomalinku tak jako ukazovat a začínám chápat to, co mi třeba říkali někteří ty jako Angličani, třeba ten Nick Hellier nebo ten Johnny Mac, se kterým se znám, tak mi říkali, že ta kaparžina je pro hromadu lidí hrozně složitá a ona je jako nakonec je strašně jednoduchá, ale jednoduchá, až pochopíš, že vlastně není složitá. Ale než to pochopíš, je hrozně složitý. Aha. Ano, já jsem tomu tehdy jako úplně furt jsem to nechápal a furt jsem jako tak nějak hledal v tom teda to, co to znamená, člověk na to dojde, až si to jakoby všechno v podstatě úplně uvědomí. Jo, že vůbec to jako přestává to být o tom, že ryby se chovají nějak jinak, já musím změnit nějak návazec, nemusím, je to blbost. Stejně tak, jako pokud mám návazec, který je funkční, na který jsem chytil kdykoliv, kdekoliv, cokoliv, tak jiný návazec nepotřebuju. Jeden návazec, který mám na dno, jeden návazec mám na plovku, tím to hasne. Krmení používám pořád to stejný, byť si ho. To je taky věc, na kterou se mě lidi kolikrát ptají, že nechtě, jako nelákalo tě někdy vyzkoušet něco jiného než toho Karla nebo něco takového. Já jsem jako nad tím tak jako přemýšlel, vlastně jako nenapadá, z jakého důvodu bych to dělal, vzhledem k tomu, že já jsem vlastně jako všechny ryby, všechny velké ryby a všechno, co za něco stálo, tak jsem všechno nachytal na ty Karlovy věci a i když si to dneska normálně kupuju, tak si to kupuju prostě pořád dál, protože to jako mě to funguje a já jako nemám absolutně důvod jako přeskakovat na něco jiného. Ještě bych o tom tak nějak přemýšlel, to vím, že to prostě funguje, to na co chytám a řeším jenom to, abych našel ty ryby. Abych je prostě jako, bych jim to na správném místě správně odprezentoval a pak abych tu rybu prostě zdolal. To je všechno jako, a je to strašně super to ryba, že teďka už. Je to úplně perfektní. Jasné. Člověk prostě fakt, jako, když víš, že jsi ty ryby našel, a když víš, že jsi to dal na ty místa, které prostě jako jsou správně a všechno, tak to chytání je úplně perfektní. Že fakt nepřemýšlíš. Ano, jako, tomu verím. Nepřemýšlíš vůbec nad, jako, nemáš žádný takový jako, že by ti nějak jako to svědomí nějak hodalo, udělal jsem to dobře, nebo jsem to, neměl jsem tam dát radši něco takového. To úplně jako by zmizelo tady tohle, no. To rybaření je prostě jako úplně perfektní teď. Už. Mega. To ti verím, jasné, že potom vlastně už riešiš len jednu otázku, hej. Dobre, a čo plány na rok 2022? Klasika VCC, IBCC a loď? 22, no. 22. IBCC na jaře. Toto bude v podstatě jako tak nějak otevírat. Nevím, jestli se dostanu ještě nějak mezi tím. Asi bych měl, ať nejsem úplně dřevěnej.
na tu vyvážku zase. Když ono je to, jak s tím ježdím na tom kole, ono se to nezapomíná. Přece jenom, že to člověk už dělal v životě tak moc, tak jako tohle je jako v pohodě, ale uvidíme, jestli se dostanu. To počasí relativně přeje, není to nějak hrozný. No a když to půjde, ta situace to samozřejmě dovolí, tak bych se konečně s tou lodí chtěl podívat i do zahraničí. Tak uvidíme, jestli se to podaří takhle. Abych se s ním vydal teda do Francie, protože to mě tak nějak jako celou dobu lákalo, ale v rámci toho, jaký to bylo ty poslední dva roky, tak to bohužel se nepodařilo. Tak uvidíme, snad se to podaří. Ale ta situace bude snad rozumná, všechno se umoudří a budem moct i jako s tím vyrazit teda na ten západ, do té Francie. To by bylo takový, jako, to by se mi tak jako líbilo. Kdyby se mi to podařilo si na to opravdu najít ten čas a vyrazit tam i na nějakou delší dobu v rámci toho, co já můžu označit jako delší dobu, tak na nějakých 10 dnů, rozdělit to na dvě jezera, dát to pět dnů a pět dnů, tak to by bylo jako paráda. Super. By se to podařilo. No to a pak samozřejmě nějaká ta víkendová akce mezi tím a na podzim pak teda VCCčko a po něm, když to půjde, tak bych jako i vyrazil na pár dnů na ryby s tou lodí, buď to na Slovensku nebo v Čechách na ten podzim. Já to mám rád ten podzim, jako, kdy už je větší klid, u vody těch lidí to tolik není a to jako, to bych byl rád, kdyby se to takhle podařilo, ale jako, jak říkám, jako nějak si úplně nestanovuju cíle, že chtěl bych chytit víc přes 20 než loni, nebo chtěl bych mít nový osobák nebo něco, když se to podaří, jako tak to bude super, ale jako uvidíme. Jako. Vždycky, když na ty ryby jedu, tak se snažím prostě jako udělat maximum, tak i za vším, takže uvidíme, jestli budu mít i trochu toho štěstí. Já ho úplně jako strašně moc většinou nemám, já nejsem takový ten šťastlivý, že mi to někde spadne a něco velikého to vezme, takže já se musím o to víc snažit, ale snažit se budu zas. OK. Super, super. Dobre, Honzo, ja myslím, že sme prešli všetky tie témy, ktoré sme pripravili a môžeme sa pustiť do otázok od ľudí. Čo ty na to? Dobre. Poďme na to hneď prvá. Petr Kostka. Ahoj, čo si na rybarine najviac užíváš a čo ťa naopak najviac štve? Čo si najviac užívam? Mne to baví. Obecne mi to baví s těma tím postupujícím časem, i když na to mám daleko méně času, mě to baví jakoby čím dál víc. Protože já si myslím, že jsem i tak nějak trošku došel na to, proč mě to baví a když se kolikrát s někým bavím a ten nadává, že ho to nebaví z něčeho, z nějakého takového nebo onakého důvodu, tak většinou si to ty lidi jakoby sami skoro jakoby sobě znechutí tím, že řeší, kde se co děje a kdo co kde jak říkal, dělal nebo se nějak jako událo, nebo takhle, já tím, jak prostě jako sem trávím toho času, možná až moc v práci, tak na nic z toho nemám čas, nic tady z toho jako nevím a mě to prostě jako baví úplně celý prostě jako důrch, no. Takže tohle z toho jako, to mě na tom úplně baví a když mám teda najít něco, co mě nebaví na tom, co mě nebaví. Albo co tě štve. Co mě štve. Na tom štve. Jediná věc, kterou bych jakoby řekl, to není až tak, jako, že by mě to štvalo, ale jestli by teda nějaký takový jako moudro měl vytáhnout, tak jako aby lidi občas se spíš jako zamysleli nad tím, jako nad nějakou takovou kaprařskou etikou. U nás se to nikdy moc jako neřešilo. Není to tady nějak jakoby až tak zakořeněný. A teď se nebavím o chování k rybám nebo něco. To si myslím, že tomu už jsme to tak nějak posunuli celkově, že jako už ty ryby se kradou míň, než se krali. Bohužel se furt kradou, ale dejme tomu, že tohle to už je pořád trošku lepší a to chyť a pusť obecně už je trošku jako víc rozvinutý. I to chování těm rybám obecně se podle mě zlepšilo. Ty ryby jsou daleko míň prostě jako dobitý, dotrhaný a takhle. To si myslím, jako, že tam se udělalo prostě kus osvěty a kus jako práce celkově takovou tou neustálým omíláním toho, protože jinak to nejde, to je jak ve škole. Ale jestli mě teda něco trošku štve, tak ta jako etika jako taková, no, prostě jako
aby se lidi i trochu jako víc a líp jako respektovali nějak mezi sebou, jo, aby trochu jako víc udržovali takovej ten nějakej, řekněme, rozumnější jako etos obecně v rámci toho, že budu mít prostě jako respekt mezi sebou, mezi těma lidma a bude teda, jako tím si myslím, že by mělo víceméně zmizet hromada těch věcí, co lidi říkají, že je prostě štve, že ten dělal tohle a ten dělal tamto a ten dělal nevím co a takhle, tak když se začne jako úplně u toho začátku, jako když si lidi asi přestanou, jestli si dělají, tak jestli, pokud si přestanou dělat nějaký naschvály a nerespekt, jako začnou se mezi sebou vzájemně respektovat, tak by to mělo, že obecně logika říká, že by to mělo v podstatě jako vymizet a mělo by to pak teda bavit vždycky a všechny. Takže si myslím, že jako pokud to se začne trošku víc dělat, takže jako to by byla taková jediná věc, která mi možná jako trošku štve, ale jinak mě nic moc jako neštve. Super. OK, jasné. Poďme ďalej, Štepán Mazanec. Keby si mal vybrať jeden Boris od firmy Karel Nikl, ktoré by to bylo? Devil. Vždycky. Devil, OK. Jaro, léto, podzim, OK, zima. Ideme ďalej. Super. Bobin, jaká je podľa tebe nejlepší vec, co má tracker v nabídce? Jedna. Tempest. 100%. To je bivak, ktorý je ako... byl nejlepší, je nejlepší a myslím si, že i jako dlouhou dobu bude. To je jako nejlepší bivak, který je obecně Tempest. A je to jedno už, jestli je to ten nejmenší brolíčko nebo ta dvoustovka prostě. Pokusilo se o to hodně lidí a my se o to pokoušíme taky ho překonat. Už od té doby, co před 11 lety vlastně ho teda uvedl Tracker tehda na trh, a on ho, Chris Manifold ho vymyslel, já si myslím, to je, si to úplně nepletu, asi 13 let zpátky. On se snaží těch 13 let jako překonat. To je úplně genius, co se týká jako konstrukcí těch věcí. Chris Manifold, který vlastně udělal, to je původní majitel Aqui, který v podstatě jakoby přinesl na trh teda Aquatex, Pioneera, Ultralighta a Tempest jako takový. To úplně ne všichni jakoby nutně ví. Ale Tempest jako takový je prostě věc, která je do dneška prostě jako nepřekonatelná pořád, nebo nepřekonaná a zatím se ukazuje jako nepřekonatelná, takže Tempest. Super, OK. A Honza Krejčí. Rád bych se Honzu zeptal, jak se dá dostat do československého tracker týmu. Nevím teda, či to je otázka na tebe, Honzo. Úplně nutně ne. Vzhledem k tomu, že československý tracker tým má na starost Jirka Majer, ale jak se tam dostat, být lepší než ostatní a ostatní. Zbytečně to nesílit, jako nedělat to na sílu a ono si to cestu najde, jako potom. To bych tak nějak tomu jako okay. řekl. OK, super. A Peťa Reitmajer, myslíš, že má na ryby špatný vliv, když chytáš na vlasec nebo štúru s výraznými fluorobarvami? Já jsem v jednu dobu jsem poměrně často chytal na fluorokarbon a mám to rád do dneška, ten materiál jako takovej. A chytal jsem na úplně slackline a chytil jsem těch ryb jako hodně, na úplně jako prověšený jako vlastně fluorokarbonový, kde ani nešlo nutně asi o tu jeho viditelnost nebo neviditelnost, ale šlo o to, že jak je těžký, tak prostě lehne a jako tím pádem je mimo jakoby ten sloupec. A na druhou stranu v roce 2016, když jsme vyhráli VCCčko na Pálavě, tak jsme s Karlem chytali, protože tam z té hra byl šíleně těch sláviček, tak jsme normálně, nás to donutilo k tomu, že standardně jsme měli návin teda total kontaktu. A pak jsme měli, já už se nepamatuju, asi 30 metrů prostě jedna dvojky šňůry pletené, normálně poteflonované, která měla úplně tu zářivou prostě fluorobarvu a ta vedla celou tu dobu a vlastně od olova k tomu, kde začíná ta šňůra, tak jsme dělali, já nevím, kolik to mělo metr,
30 třeba lídr prostě, který byl znova z, a teď ty jo, nevím, z nějakého mořského šíleného vlastce, na kterým se ani nedal udělat jakoby uzel. Jo, a teď jsme měli, pruty jsme měli nahoru, našponovaný to bylo, kolikrát to vedlo přes něco. To tam prostě muselo svítit jak prostě nějaký šílený laser, a který by to prostě pořád stejně brali, takže jako pro ten klid v duši, jako je to, já taky radši mám na konci něco, co je ne úplně až tak jako vidět, ale tehdy, pokud mám něco, co je fluo a pak mám na konci 5 metrů třeba jenom na odhoz prostě něčeho, co není tak výrazný, jako nějaký šokáč nebo něco, tak jako nemyslím si, že by to bylo zrovna tou jako překážkou toho, že nechytím. To ne. Jasné. OK, super. A otázka od zavináča. Kdy zas natočíš Hell Yeah Story? Tak to nevím. tak to netuším. To netuším. No. Nějaký video jsem chtěl udělat, ale jestli se k tomu dostanu, tak to nevím. Tak slibovat nebudu. Nevím. OK. Dobre, OK. A teraz otázky vlastně teraz zo streamu. Marty Karp. Ahoj Honzo, rád bych se zeptal na dvě nejoblíbenější příchutě Boilies a nej návazec. To Boilies, to si už hovoril, jedno teda Devil a teda návazec. Devil, když mám říct ještě druhý, ještě tak jedna. Devilu, který je, no, kdybych řekl, Devil je zásadně výrazný prostě a je to něco, co ty ryby prostě sežerou fakt jako kdykoliv. Někdy to ale na to beráš moc, a v tu chvíli právě přichází druhá věc, to je food signál. Trochu mít záběru, prostě velký ryby to žerou. Jo, není to jako až tak brutálně výrazný, co se týká toho navonění toho. Druhý boilies by byl teda food signál, ale s tím si pak už jako vystačím úplně. Jo, to mám dva boiliesy a je to, než se uvedl zpátky food signál, tak jsem měl vlastně Devila a Gigantiku, jako dva druhy. Jo, ale jinak prostě jako nic dalšího jako neřeším. Občas jsem nějakou jako plovku ananasovou nebo banánovou hotovo. A návazec, co se týká návazce, jednoduchý úplně. Já jsem postupem času to tak zjednodušil, že no, úplně jsem to zjednodušil na to, že mám nějakou potahovanou, prostě měkší potahovanou šňůrku, která něco vydrží. Něco takového stylu, jako je Stripex. A k tomu prostě nějaký háček jsem si oblíbil za poslední dobu hodně, nějaký white gap, nějaký silnější drát, k tomu ideálně čtverku, dlouhýho červa, ne krátkýho, většina lidí s tím vymýšlí, že se dávat toho krátkýho, vysvětlím proč dlouhýho, z toho důvodu už jenom pochopit tu fyzikální vlastně mechaniku toho návazce, jak funguje. Pokud mám dlouhýho červa, tak ten moment, kdy se ten háček otočí tím hrotem směrem do toho spodního pisku, když to takhle zafunguje, tak bude hloubš, než když ho tam dám krátkýho, že jo. Já vždycky chci, aby byl prostě ten kapr chycený spíš hloubš, prostě vždycky to pak vydrží. Z toho důvodu prostě zbytečně nepoužívejte ty krátký rovnátka na ty krátký háčky, dávejte ty krátký rovnátka na ty dlouhý háčky, tak jak to bylo kdysi vymyšlený, koncipovaný správně. No, chytíte víc ryb, méně ztratíte, spíš takhle. No. A úplně takhle, prostě jako jednoduše, ani už to dneska už ani nestahuju. Prostě umotám z toho celý a většinou jako velkou nástrahu k tomu. Prostě čtverka, pevný hák, hotovo. Antitangle, už tam ani nedávám nějaký bročky a tady ty věci. Na to jako zjednodušil a bere to na to. No a co se týká jako plovek, tak když už použiju plovku, tak to dávám na multirig. No. Zatím jsem se jako nedostal k tomu se posunout k nějakým spinner rigům nebo něčemu takovému. Já jsem s nějakýma takovýma kreacema kdysi trochu samozřejmě se snažil nějak jako koketovat nějaký hinge stiffy a tady tyhle ty věci. Ryby já jsem na to chytil a takhle, ale pak nakonec, když uzavřeš ten kruh, zjistíš, že jako ti stačí úplně jako na dno jeden návazec, normálně nějaký prostě základní blowback a pak multirig a s tím chytneš prostě všechno, co potřebuješ. Jako jednoduchý. Jo. Je, presne tak, super. Karvi Akuza. Ahoj, pokud si dobře pamatuju, máš přezdívku Jumbo. Jak to vzniklo? No, to vzniklo úplně, to byl úplně takový nesmyslný příběh, kdy jsme právě kdysi úplně na začátku
byli nějak v Kolíně, na nějaký večer jsme tam byli, když se otvírala tehda, když se stěhovalo, otvírala se tehda ta velká prodejna, která byla první v Kolíně. Teda jsme tam nějak jako chystali, naskladňovali jsme ty věci, o víkendy jsme tam jezdili nějak pomáhat přes zimu. Jo, vždycky, když skončila škola třeba ve čtvrtek nebo něco takového, když jsme byli na Vysoké v Brně, tak jsme pak jeli tam teda s tím pomáhat. A tehda to bylo tak, že jsme tam zase úplně vymýšleli prostě kraviny, smáli jsme se a všechno. Jo, a došlo k tomu, že jsme si dělali z jednoho zase srandu, z jednoho kamaráda Davida Zapletala, on je vysoký, má hrozně veliký nohy. Jo, takže má i veliký boty, tak jsme si srandu umí začal něco, že nemohl sehnat jako pohorky na sebe, že si je nějak musel nechat vyrábět a něco. Pak jsme si dělali legraci z toho, že když by mu ta bota někde spadla, takže by se o něj, já nevím, rozstřelilo auto, že je tak veliká, že jako by se stala z toho dopravní nehoda. Že když kraviny jsme prostě už jenom vymýšleli, jenom jsme se prostě smáli. O tom je takový nesmysl. Ne každý to pochopí, ale to je takový náš styl humoru do dneška. Umír má prosím tě 4 děti nebo něco, když se sejdem, tak to je pořád jako stejný. Jako my jako v tomhle tom nevyrosteme, a to je asi dobře. A pak to došlo přes nějaký kraviny, jako úplně tady tohoto smyslu bylo, že kdyby to jako natáhnu do motoru Jumbo Jet, takže by to spadlo to letadlo. Jo, a tehda to tak vzniklo, že všichni začali jako se tomu smát a začalo se mi tehda jako říkat takhle, tak jako by Jumbo. Což je jako, to byl ten jako úplnej prvopočátek toho, jako ten Jumbo Jet a z tohoto jako vzniklo tehda, no. Taková blbost celku, ale takhle se psala historie. Okej. Tuto je tiež jedna veľmi zaujímavá pikoška, David Mach 47. Jak vás tenkrát s Robinem napadlo použiť místo dálniční známky etiketu? No, už prostě nevyšly prachy na dálničku, tak jsme tam tehda místo toho tyho nalepili, se prodávali v Lidlu takový nějaký sušenky, kterých bylo 10 a ty byly spojený takovou lepící páskou, která se dala v určitý místě roztrhnout. Jo, rozdělit to třeba po dvou, po třech nebo takhle, tak z toho jsme prostě kus, myslím si, že to bylo ono, z toho jsme kus prostě utrhli, že to bylo zhruba velký jako dálnička, nalepili jsme to tam, kde měla být dálnička, jeli jsme, no. No. Prostě jako situaci si žádala nějaký řešení, no. Takže jsme to vyřešili takhle. Mega, no. Ok, super. To byla ta divoká doba, tady tohle, no. To ja si ešte teraz spomínam vlastne, ja keď som minulý rok išiel so Skopíňom do Francúzska, tak mi hovoril, že jak ste Karlovi radili, jak má ísť do Francie, že v Nemecku první Ausfahrt. jo, to sme teda posílali niekam na Francie na ryby, kde jsme byli. Dělali jsme si z toho prdel, že kam mám jet teda, jako, no však pojedeš a musíš jet pak jako na Ausfahrt. Jak na Ausfahrt? Ten cedula Ausfahrt, tak pojedeš prostě na Ausfahrt, že? Myslíš to až srandu, že jíme vyjde do Německa první Ausfahrt asi po 10 kilometrech, takhle to budeme tam v tom kruhu. Naštěstí nás neposlechlo teda. Jo, to je mega. Dobre, super. Tuto je Boudič. Ahoj Honziku, je nejaká to príba, ktorou chceš u nás včera nebo v zahraničí chytiť? Když jo, tak jaká? Co bych chtěl chytiť? Já myslím, že je. Jako já jsem viděl za poslední dobu jako fotky fakt jako pěkných ryb. Mám i jednu jako ještě na pálavě. Teďka jsem chytil tu jednu, co jsem chtěl, tak to jsem dal letos, tak pak ta druhá, kde teďka už vím, kde bydlí. Takže si pokusím jako o tím omezeným množstvím času a se pokusím zase o nějaký target fishing na, kolik to má, 17 hektarech. A se jako vidíme, jestli to vyjde. Když ne letos, tak třeba ten rok potom. No, jo, mám. No, ale okay. Jako, že bych to, jak jsem říkal, jako, že bych to sílil. Když se podaří, tak budu rád, jako, ale že bych to jako sílil a vlámal bych to přes koleno, tak to nebudu. Ale ryb pěkný, který jsem viděl jako za poslední dobu, co se ukázali jak u nás, jako v Čechách, a i třeba zrovna jako na těch
i třeba zrovna na těch Pálavských jezerech, nebo i třeba na Slovensku, ale i jako v zahraničí, co jsem viděl, jako, že bylo, že bych si jako řekl, tyjo, jak to bych chtěl chytit, tak těch pár bylo, no. To musím říct, že bylo po delší době. Super, super, super. OK, tuto ďalšia otázka. Michal Mojcher. Čau Honzo, používáš tygří orech jako nástrahu i jako návnadu? Díky za odpověď. Používám. Používám v určitých specifických situacích. Používám tygřák jako nástrahu, ale minimálně ho používám jako návnadu. Jestli mám teda lidem něco poradit, nedělejte tu blbost, že budete chytat prostě na bojlí, zahážet tam k tomu tygřák. To je úplná blbost. To je takový, to je zažitej, to je jeden z takových těch zažitejch věcí, které lidi dělají takovým jako nějakým automatizovaným způsobem, že prostě tam hodí pár hrstí boilies, k tomu dají prostě pod háček kuličku a hodí k tomu prostě nějaký 2-3 lopatky jako tygřáku. Který by vám sežerou ten tygřák jako první. A zůstane tam ležet ten boilies potom, když nebudou moc žrát. Když budou žrát hodně, tak sežerou všechno, je to jedno. Je to relativně jedno. A jinak se tím prostě stejně připravíte o ty první záběry. A to chytnete až tu druhou, až tu druhou nějakou skupinu ryb, která tam přijede. Nebo pokud jich bude, pokud budou žrát, bude jich hodně, tak se záběr prostě jako udělá to takovej, ale jinak jako to mám vypozorovaný velice dobře, že se pak chytne až potom něco. Když tam přijede třeba jedna ryba, tak se většinou se ta první zajímavé. Prostě nechytí pak. S tím, teď jsem zase něco prozradil, zajímavé. Vidíš to. OK, super, super, super. Dobre, tuto je ďalšia otázka. Maťo Kavický, ten každý krát to isté. Jak si spokojný s dobou lovu v Českej republike? Či by si možno prijal nonstopku plošne, alebo lokálne, alebo si spokojný? Ja bych to asi nemienil. Nechal by si to takto, hej? To je takový nepopulárny názor, samozrejme, ako v rámci toho, ale ja neviem. Když to bude celý rok prostě od 4 do půlnoci, tak jako byl bych radši, kdyby to bylo celý rok od 4 do půlnoci, než kdyby byly prostě 2 měsíce v létě jako nonstopka. To jsou blbý měsíce. No. Kdybych si měl vybrat, tak bych radši bych volil to, že se bude chytat prostě od 4 do 24 celý rok. Spíš než aby bylo ta krátká doba lovu prostě přes ten podzim a tu zimu a nonstopka přes léto. Za mě teda. OK, OK. Dobre, dobre, super. Tomkič, kde je Robinový konec? Žije ještě? Robik žije. Ten je v Brně. Konec v Brně. Robinovi. Já se stáhnu z té jako rybářské scény, tak nějak úplně, ale Robin je živ a zdrav v Brně. Mm-hmm. A ryby chytal, akože sa stiahol? Minimálne úplne. Ja si myslím, že na kaprech už nejakou dobu teďka nebyl. Už nebyl, no, nejakou dobu. Ako na kaprech. No. OK. Třeba ho to znova chytí. Možno. Vlasta Panderská. Honzo, veríš na magický úplnek? Nebo jak to máš před a po úplňku? Úspěchy. Dík. No, vliv to má. Jo. Ty fáze měsíce fungují prostě. Máš to odpozorované, že to fičí? Jo. Jsou specifický časy, ono to vychází, ono to tak prostě jako funguje, není to jenom ten úplněk jako takovej, prostě sám o sobě, je to o daleko víc těch časech během toho měsíce, kdy to prostě jako chodí víc, nebo to chodí míň, jako a je to občas až, není to jediná věc, podle které se jako řekněme nějak mají nařizovat hodinky,
a říct, tehdy má smysl jenom jít na ryby, nebo nemá smysl jít na ryby, to určitě ne. Ale jsou, když už to člověk prostě trošku nějak jako rozlouskne, já teda neprozradím to úplně do detailu, ať si úplně neprostředím tu druhou nohu už, ale jo, když to člověk prostě jako rozlouskne a začne to prostě jako trochu hloubš chápat, tak ty fáze měsíce mají jako mají zásadní vliv na to braní těch ryb. A kolikrát i jako dost specifických ryb potom. Že mm-hmm. nemusí to působit vždycky úplně pozitivně na úplně všechny ryby. Spíš to řeknu takhle. Jo, ale jsou určitý ryby, který jako, na který to působí prostě jako až neuvěřitelně. Hej, a ať si to, ať lidi okay. s tím trošku, teď jsi mi možná trochu dal nějaký takový brouka do hlavy, si o tom trošku víc něco jako víc něco nastudovat. Je to určitě jako věc, na kterou se má smysl zamyslet. Hej, určitě. Dobré, super. Miloš se opět pýta na nadvezec, ten jsme hovorili, ale ještě má druhou část otázky. Ahoj, jaké průměry nejradši chytáš? Záleží od ročního, záleží jak od většinou od ročního období a jak to funguje, ale dost často jako chytám na velký nástrahy, no, hodně chytám na velký nástrahy, ale jako dám tam jako s klidem i 2 osmnáctky jako v tu správnou dobu na tom správném místě, jako je to v pohodě, když ty ryby to vždycky sežerou daleko líp. Ať už je ta ryba prostě sebevětší, tak vždycky daleko líp ti budou žrát to malý, ale tou velkou nástrahou víceméně. Pak už snažíš selektovat tu rybu jako takovou, jako a její velikost. Ale když to jde, a kdybys měl vodu, ve které máš jenom velikánský ryby, tak vždycky lepší chytat na to, co nejmenší. Ono je to daleko lepší, protože musí ta ryba vzít daleko větší množství samostatných nástrah, tím pádem daleko častěji musí podstoupit ten svůj, řekněme, něco, co jí může jakoby stresovat, že musí vzít jako něco do huby a sežrat to, tím pádem daleko dřív při sežrání daleko menšího množství jako váhy ji dostaneš do toho nějaký jakoby běhu, že toho mu začne jako důvěřovat. Takže kdyby to šlo, tak budu chytat prostě na 18 nebo na 15. Skoro všude. Jako. Pak už začíná být občas problém s tím, abyste byl schopný rozumně odprezentovat tu menší nástrahu na tom návazci, který potom potřebuješ jako mít, když už tam potřebuješ mít prostě čtverku, dvojku, háček, musí to být na 45 šňůrce, tak samozřejmě ty 2 patnáctky se na tom prezentují dost blbě, tak pak už je ten v podstatě, jako můžeš tam dát, ideálně to bude fungovat prostě stejně aspoň s 22 nebo se 24, tak by to trošku dávalo jako hlavu a patu, ale když to jde, tak ta menší nástraha, pokud nelimitujou ty cejní bělice a líni a malý kapři, tak by to bylo takhle tak nejlepší. A ti Britové to mají v celku jako dobře vyzkoušený. Super, zaujímavé, super, OK. A mne ešte včera chodili, tých otázok bolo viacej, ja som z toho spravil taký rýchly ešte taký kvízik, že nakoniec, že by sme si mohli spraviť taký rýchly kvízik, a to boli väčšinou také jednoduchšie otázky. Mm-hmm. Takže poďme na to. Boilies alebo partikel? Boilies. Na dno, panáček alebo pop-up? Každý má svoje místo. Když mám vybrat jedno, tak na dno. OK. Keby si do konca života mal chytať len na jednu nástrahu, čo by to bolo? Tigřák. OK. To som nečakal. Odhoda alebo vyvážka? Pokud k ním dokážu dohodiť, tak odhoz. Pokud musím vyvíst, tak vývoz podľa toho, co musím udělat pro to, abych ty ryby chytil. OK. Šnúra, vlasec alebo fluorokarbon? Do 80 metrů fluorokarbon, 80 až 150 vlasec, nad 150 šnúra na vyvážku.
Máš nejaký rybársky vzor? Jo, to je klišé, tyjo. Ale já mám nejradši jako z hlediska toho, ne úplně třeba nutně kvůli tomu, kde ten člověk chytá, nebo co a jak, ale co tomu jako obětovala, jak se mi hrozně líbí jakoby jeho příběh, tak Terry Hearn. Určitě. Okay. Toho člověka bych dokázal poslouchat, toho člověka bych dokázal poslouchat jako pořád tyho, to, jak on dokáže vyprávět jakoby ten příběh jako takovej, prostě to, co zažil, je neuvěřitelný. To je paráda prostě. Hej. A OK, poďme ďalej. Masívne krmenie alebo bodové? Na masívny už nemám čas. Určite jezdím na krátko. Takže vzhľadom k tomu, že jezdím na krátko, tak bodovie. Vyvážené nástrahy alebo predmáčané nástrahy? Radšej vyvážené. Než předmáčení. Tvrdé dno alebo bahno? Tvrdé dno nebo bahno. Nebráním se ani jednomu, záleží na té situaci, odkud ty ryby budou spíš žrát. Je to pokaždý jinak. OK. Ťažkého, ale tvrdý dno většinou bývá... Louko, alebo... Promiň, většinou bývá tvrdý dno, protože ho ty ryby vyčistili, pokud to není něco jiného, co už by bylo tvrdý jenom proto, že to tvrdý je a omílá to prout, ale pokud je to někde mimo a je to tvrdý, tak je to většinou tvrdý kvůli tomu, že se tam ryby krmí. Hej, presne tak. Skorej používáš ťažké olovo alebo ľahké? Co nejtěžší. Háčik väčší alebo menší? Co největší. OK, teraz 10 krát na 2 noci alebo 2 krát na 10 noci? 10 krát na 2 vždycky. Vždycky bych si vybral tohle. Než 2 krát na 10. Čaj alebo káva? Čaj. Blondinka alebo brunetka? Blondína. OK. A máš ešte nejaké iné záujmy okrem kaprariny? Auta mě baví, jo. Auta mě baví. Baví mě auta, nějaký jako motorsport, tady tyhle ty věci. Jako a i mě začalo v posledních letech se v autech hrabat. Začalo bavit. A k tomu ještě jako jedna věc, která se teda nevěnuju, tak jak bych jako i kolikrát měl nebo chtěl, ale na horský kola jako ještě taky je to věc, která mě prostě jako baví. OK, super. Což a tu máme ještě poslední otázku. No, na jeden život někoho pracovně vytíženého je to až moc zájmu stejně. Áno. A s tvojou prácou určitě. No. A Jirka Slády Sládek. Honzi, proč se na rybách volá Adriano? Přinesl to úspěch? Taký odvod se na rybách volá Adriano. Jo. To je příběh tehda vlastně z doby, když jezdíme vlastně na VCCčko s Kubou Erhartem, tak tam to kdysi vzniklo na nějakým ročníku, asi 2017 nebo něco takového, kdy on na jedné fotce tak vítězoslavně jako křičel tím štěstím a zrovna to tehda oblísknul Pete Castle nebo někdo s takovým jako úplně výrazem, jak, že vypadá, že na té fotce vypadá jak, jestli si pamatuješ v Rockym tehda ten Stallone, když tam jako zakrvácenej a celý mokrý, jako řve to Adriano a jak mu padlej ten koutek, tak Kuba vypadal úplně přesně tady na téhle té fotce, tak tehda to tak nějak jako z toho vzniklo, no a my jsme se tak jako pak začali z legrace i jako tak svolávat potom třeba Madín, potom Kempu, nebo potom už když to jako nebralo, tak i třeba z jedné strany ostrova jako na druhou, no takže tam tehda jako vzniklo Adriano a proto se na rybách volá Adriano, jako taková vzpomínka tady na tenhle ten moment, který vzniknul, no jo, přinesl to úspěch? Asi jo. OK, to je základ. Dobré, super, Honzo, 2 hodiny 15. To uteklo jako voda, ty, já ti řeknu normálně, teď jsem se podíval, jak dlouho už tady vykládám a uteklo to jako voda. Jo. Honzo,
Veľmi pekne ti ďakujem, že sme sa teda nejakým spôsobom zosúladili, zosynchronizovali a že sme tento podcast zvládli a aj v tom tvojom pracovnom vyťažení, že teda sa nám to podarilo a prajem ti všetko dobré do sezóny 2022. Ďakujem moc za pozvání a doufám, že to lidi trošku pobavilo tady to moje vykládání. Tak jo, Adame, to by taky všechno nejlepší do roku 2022, jenom do rybářské sezóny, ale tak celkově a všem, ať se daří v životě a i na rybách a buďte všichni hlavně zdraví v první řadě. Presne tak aj tebe. Tí, čo ste tento podcast nevideli, tak zajtra 18.00 premiére na YouTube, na Ultimate Card TV a takisto aj na hudobných platformách, aplikáciách Spotify, Anchor, Google Podcast, Apple Podcast a podobne, takže si to kľudne môžete dať kdekoľvek do sluchatiek. Ďakujeme aj vám, že ste tento podcast sledovali, no a vidíme sa v stredu s ďalším hosťom. Honzo, veľmi pekne ďakujem a pekný večer. Díky všem, mějte se hezky, ahoj. Ahoj, čau.